Dobrý večer, vážení diváci, nebo den, nebo cokoliv právě prožíváte. Vítejte do dalšího Protivětru. Tentokrát je mým hostem e, ředitel Institutu plánování a rozvoje. Nebo je to Institut rozvoje a plánování, nebo jenom Ozenkamp? Vlastně, je to kamp je součástí Institutu plánování a rozvoje Města Prahy. A kamp se čte kamp nebo camp? My to čteme camp. Ale je to centrum architektury a městského ta, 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 plánování. Takže, to, to, to jsem právě říkal, jak to. Tohle je tedy Já jsem tam měl nedávno přednášku v urbanismu ve hrách společně s dalšíma kolegama, takže jsme se tam na tohle domluvili. A předmětem dnešního rozhovoru je vlastně urbanismus a architektura v Praze, což je věc, která mě dlouhodobě neskutečně irituje. Nemám, všichni o mě vědí, že nemám rád moderní architekturu. <laughs> Ale my jsme, když jsem tam měl tu přednášku, jak jsem tam s kolegou, jsme to tam docela dobře, jsme se tam o tom pobavili. Bylo to zajímavé, jak jsem říkal, to bylo zábavné to dělat tady. Takže jsme tady. Já bych vlastně ukázal, začal takovým, tohle si všichni představí, když se řekne Praha. A plus star, staromák a, a, a tak. A ve skutečnosti. Tohle je prostě to, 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 za čím všichni k nám jako jezdějí do Prahy. Takhle vlastně vypadají ulice Prahy, nebo toho, co lidi za Prahu považují, se dá říct. Tohle je třeba obchodák z roku 1880, já jsem u něj bydlel. Uh, já tam v chodu okolností bydlím no. tam jak v tom luželém domě nad tím, takže... Já, a víte, to je já fakt, koukám, já, no. jsem, já, jsem, byl v tom vedlejší. <laughs> tak to je štipný, Co to je 28? Já myslím, číslo jsem bydlal. No, jsem tohle 24. 24. No, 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 tak, no, no, tak no tak jsem byl <laughs> uh, no a uh, co ve skutečnosti Praha je? 90% Prahy, když člověk jede, tak Praha je tohle. A po, nebo já si to všímám. A není na tom jako sama, takhle vypadají vlastně celý Čechy, podle mě, nebo celá Evropa zase. Jako, já když jsem přijel do Paříže, že jo, tak a vlastně jsem absolvoval tím příměstským vlakem cestu z letiště do, do toho centra pro turisty, tak kromě toho, že mi francouzé, když se tam jeli, volali, že jsem se zbláznil, že jdu vlakem, že mě zabijou, tak vlastně to tam vypadalo dost podobně, nejde ještě hůř. Ale takhle jako vypadá Praha, ta, co my jako v ní žijeme, co ji budujeme a, a co, co, my jsme tady za posledních jako 30 až 50 let jako zbudovali. A tohle to je prostě úplně nádherná ukázka. Postavili jsme tadyhle úplně odpudivej, prostě hnusný nějaký skleníkový škrám. Vedle toho ten, ta zrůdnost s mansardovou střechou, to je prostě peklo na zemi. A vedle toho je nějaký starý, zdemolovaný činžák, který, do, do kterého někdo nabouchal plastáky a a, a, a kolem toho co nejvíc cedulí a billboardů na autobazary a podobně, plus, plus ještě úroveň veřejného prostoru v zásadě. No a ten uh, Institut rozvoje a plánování to má vlastně na starosti. A ne, a, a... Je to přísný, je to hrozně přísný, ale je to pravdivý. To město není úplně jako dobrý v dobrém stavu a zlepšuje se jen velmi pomalu. A taky je pravda, že řadu věcí, kterou jsme tady po revoluci zrealizovali, tak prostě nemá tu úroveň a kvalitu, kterou by jako mohla mít. To prostě je fakt. A já bych vlastně chtěl začít teda tím, jako, to, tohle není ani výtka vůči vám, to je prostě jako smutný obraz toho, jak to je. Tady tohle to, to, to je nádherné, to, to, to pak se ještě k tomu následal, ale tady je nádherně vidět ten historizující barák nalevo, v prostředku je historizující barák, který ale teda prošel nějakým brutálním jako, um, amputacema. Takže myslím si, že přišel o střechu, jedna půlka už je sprzněná, už do toho narvali nějaký plastáky. a napravo to si myslím, že teda taky dřív vypadalo nějaký jinak ty potraviny, že, že prostě to je fakt jako masakr motorovou pilou. A mm, my si to ani neuvědomujeme. To je to, je, to je to nejhorší, že my vlastně ani to nevnímáme. Nám to jako přijde, že takhle to je normální v zásadě. Že jako když jdem někam do hezkého, tak jdem do toho centra, kde prostě jsou ty starý baráky a je to tam jako vlastně docela hezký. Ale to, v čem jako ty lidi žijou, si vlastně vůbec podle mě neuvědomují, jak je to jako špatný. A je zvláštní, že dřív, když si někdo dělal barák, tak ho nedělal, aby byl jenom praktický, jenom nejlevnější, jenom nejvíc zateplený, ale ještě, aby teda se za něj nemusel stydět. A dneska si strašně bazírujeme na oblečení, strašně si bazírujeme na módě, na autech a na takových věcech ale na tom, jak vypadá ten barák, což je vlastně nejtrvanlivější věc, kterou teda my za život stvoříme, pokud ji stvoříme. Tak to je každému vlastně jedno. A nebo má pocit, že teda, když je to hezky za zateplená koska, tak jakože to je vlastně nejlepší dědictví pro budoucí generace. A, ale já bych začal něčím jiným, čím vlastně, čím se ten institut teda zabývá, v čem spočívá jeho práce a, a, a jako, jak to může zlepšit třeba tu situaci a, a tak podobně. No to je teda, tak to všechno probereme, protože ono to má hrozně moc důvodů a musím říct, že na začátku my to jako vidíme, to není tak, že to nevidíme a nevnímáme. A mě to vlastně taky často šokuje, že všichni hrozně odpějí na tom, jak to vypadá, co mají na sobě a co je u nich v obýváku a ten veřejný prostor je takový společný obývák a je nám to do nějaké míry jako jedno. Jo. Otázka, jestli to je nějaký jako kulturní věc, nebo jak to tady vzniklo. Asi to tady nebylo vždycky, ale dost možná, že už od toho roku 48 dál jsme tady ten přístup zatím jako nezměnili, nebo to vnímání, anebo se to mění, a hrozně pomalu. Institut plánování a rozvoje je městská organizace příspěvková. Nejsme součást magistrátu, ale jako jsme stoprocentně vlastně městem, uzřizovaným městem a máme na starosti plánování koncepční rozvoj města, což dneska je, není jenom urbanismus, není, není, to jako jenom otázka architektů. Dneska to plánování je velmi komplexní, stojí na prostorových datech a vlastně nejvíce jako datařů my zpravujeme veškerý městský prostorový data a zabýváme se samozřejmě urbanismem, územním plánem, strategickým plánem města rozvojem jednotlivých čtvrtí, pokud se to u nás daří, to asi proberem plus i detaile města. Začali jsme, otevřeli jsme téma právě veřejného prostoru, manuál veřejných prostranství, až prostě po strategie, ale taky dneska participaci, zapojování lidí do těch procesů. Takže ten záběr je velmi široký. teď budeme existovat 10 let, příští rok, nebo tenhle rok vlastně na podzim. A co bylo před institutem? Předtím byl útvar rozvoje města předtím byl útvar hlavního architekta. My vlastně navazujeme, na, je to jako tady ta genetická stopa dozadu, byť každý ta instituce měla trochu jako jinou polohu. Ten, ten UHA byl hodně jako vlastně za komunismu asi poměrně silnou institucí. Potom přišel v těch devadesátkách a později ten Urma. Vlastně teď se to v 2013 transformovalo do toho IPRU. A KEMP teda je vlastně... A KEMP blokový... je centrum architektury, je to součást toho IPRU, protože my od začátku, to jsme on je otevřený pět let, ale my jsme už od začátku, když se, když se vlastně nastartoval IPR, tak bylo zřejmé, že je potřeba, aby v Praze byl nějaký prostor, výstavní, nějaký společenský prostor, kde se nemluví e, o minulosti, protože Praha má mnoho muzeí a ukazuje staré veduty a strašně moc věcí na mnoha místech, ale kde se mluví jako o budoucnosti, kde vlastně lidi můžou přijít a podívat se, co v Praze bude. Je to základní koncept toho, kam je velký, velká projekční stěna, kde vlastně ten základní koncept je Praha zítra, kde ukazujeme projekty napříč, ať už veřejný, soukromý, na různých místech v Praze, co by kde mohlo být, tak tomu samozřejmě jako jsou různé tematické výstavy, teď třeba výstava obydlení a vlastně skoro každý den tam je nějaká večer přednáška, nějaký program, tak je to takový jako společenské kulturní centrum, který se zabývá budoucností Prahy. Já vlastně jsem vám zapomněl jsem jako představit úplně detailně. Vy jste geograf původně. A nějaký rozhovor jsem četl, že nemáte architekturu ani urbanismus. A že si to doděláváte? Nebo ne, to... ne, nedodělávám si architekturu, urbanismus. Nevystudoval jsem architekturu, nejsem architekt. Vystudoval jsem regionální rozvoj na Přírodovědecké fakultě na Albertově v Praze, kde samozřejmě součást toho je... Já jsem se zabýval geografií, rozvojem města a dneska to, ten rozvoj skutečně jako je velmi multidisciplinární multidiscipl, věc. Prostě to, to už se ten komplex je tak složitý, nebo ten organismus je tak složitý, že potřebujete řadu profesí a vlastně to je často víc nějaká moderace než prosazování nějakého jednoho konkrétního názoru. V tom je to vlastně jiný a i to mi to trochu asi umožňuje dělat. Byť asi bývala tradice, že v čele takové instituce stál architekt. To je mě já to říkám, já vzmínuji, protože když začnu se vykládat v architektuře, tak se na mě hnedka sesypou odborníci, že nejsem architekt, tak ať sklapnu. <laughs> Můj děda byl architekt, mimochodem, a pracoval v tom útvaru hlavní architekta celý profesní život. A já jim vždycky mám. říkám, já už jsem postavil tři města, kolik udělal ty, protože do těch her ty města stavíme, že jo. Ale nicméně, dobře, no a vlastně, jak, to, jak to jako funguje to plánování toho, toho rozvoje té Prahy? To znamená, když teď, já nevím, třeba na, nebo všeobecně jakýkoliv města, to pravděpodobně bude, jo tak to město má nějaký územní plán. Teď třeba se hodně staví na rohanském ostrově, že jo? tak tam byla prostě prázdná louka. Teď se tam staví hodně baráků. Jak to jako funguje, když teda někdo řekne, my tam něco chceme postavit a, a teď jako přijdou za váma, nebo za, za, kým přijdou, jak to vlastně funguje? Je to, máme strašně složitý, nesmyslně složitý systém. Kdybychom se ptali, jak to funguje jinde v Evropě, tak je to dost jiný popis reality, než jak to funguje v Praze. To je jako asi dobrý si říct, tam můžeme si popsat ty důvody, proč. A jinak, když chcete někde stavět, tak obvykle byste měl tu parcelu vlastnit nebo si ji pronajmout, musíte mít soulad s územním plánem toho vašeho záměru a potom jdete normálně do nějakého územního řízení a stavebního povolení, což prostě v případě Prahy trvá třeba 8 let průměrně na dům, to je úplně šílený. A když předtím potřebujete změnit územní plán, což je velmi častý, protože naše územní plánování je velmi rigidní a vůbec není napasovaný na 21. století, tak tak občas máte ještě třeba 5 let změny územního plánu. Takže jsou jako projekty, který, Bohužel, který někdo chce stavět dům pro svoje děti a postaví ho pro budoucna reálně, pokud se mu to povede. Jsou taky smutní příběhy, že jsou lidé, kteří zahájili nějaký projekt a nedožili se jeho jako realizace. To je náš Já tady směr. mám. Pak, to je, a teď ještě my v tom no. figurujeme tak, že my vlastně my nedáváme razítko, my nejsme u nás, tady povolení dává státní zpráva, že to město neřídí natolik ten bojem částečně primátor nebo nějaký politický vedení, to, je, to si lidi myslejí, ale ty města hodně ovládá státní zpráva, je přenesená působnost, a bo těch potřebujete dneska desítky razítek, abyste mohli něco realizovat. A institut dělá to, že my vlastně zastupujeme hlavní město Prahu v tady těch řízeních. Ale my tam nemáme korazítko, my máme, řekněme, poradní hlas. Můžeme si třeba odvolávat, když se nám nějaké rozhodnutí jako nelíbí územní, tak se můžeme odvolat a říkat, tak, tak, to jako Praha nechce. Ale zároveň jako v tom nejsme úplně v silovém postavení. A územní plán dělá kdo? A územní plán my zpracováváme, to znamená, my ho kreslíme, navrhujeme a z, zase, když ho chcete vydat, když aby platil, tak ho musíte zase projednat s tou státní zprávou a nakonec ho schvaluje zastupitelstvo města Prahy a potom platí. No. Já nevím, jestli se to tady jako vysvětlovat lidem, co je to územní plán, ale to je prostě plán, kde je napsaný, kde může být park, kde může být školka, kde může být rodin, rodinný domky, kde tak. může být nějaký fabriky. To se řekne a už tam pak nemůže být nic jiného, nebo to trvá teda pět je to let, tak, ale... myslím, to že chci se změnit problém u nás toho plánování je, že ten dokument má vlastně velmi silný právní postavení a v Praze to je dneska tak, když chcete něco stavit nebo ať už jako veřejná, jako chcete stavit městské byty nebo developer nebo soukromí, tak v drtivé většině případů musí přijít a změnit ten územní plán. My máme prostě špatný územní plán, který teď je, on je, byl schvalovaný v roce 99, byl schvalovaný na 10 let, takže teď přesluhuje už 14. rokem se jako počítalo s tím, že bude plán nový a lepší. To se jako zatím je v procesu. Nový územní plán, který my připravujeme už taky 10 let, posledních pět let ho projednáváme právě se státem. A vlastně vy skoro u všeho musíte přijít s tím, že chcete změnit územní, musíte napřed změnit územní plán, abyste mohl něco postavit. Ať už je to škola, školka, nebo A ono to je částečně teda tím, že my jsme takový národ, nebo tady ovládají tu společnost dost takový kverulanti, že, jo, který nakoupí někde pozemky, které jsou jakože uh, park a pak tam chtějí to změnit na to, že je to, nebo je, je to jako velký problém tohleto nebo ne? Jako, to často se dělá, že si koupí levný pozemek, že jo, a pak se mění územní plán a dělá se z něj něco hmm. jiného a může se tam pak postavit barák a to je biznis, protože ten pozemek ano. by stál nějak To se krát tak často dělá. Problém je ten, že ta to územní plánování u nás kulhá za to realitou. My vždycky dobíháme tím plánem nějakou jako adekvátní poptávku, protože ten plán to město jako má v moci a to jako tím plánem se blokuje i to město samo. Tím se jako neblokuje jenom investor, ale i to město samo. Prostě taky, město taky chce stavit byty. A vlastně to často kvůli tomu ten plán musí měnit, protože prostě jeho vlastní plán neodpovídá jeho vlastním záměrům. Protože ten plán prostě je špatný. Ten plán jako je svým pojetím, je zastaralý a prostě je špatný. A, a tady funguje i zastupitelé města, jako by ty městský poslanci, tak mají často pocit oprávněný, že jejich přínos k rozvoji města není ten, že něco realizují, ale že mění ten plán. To je jako výkon, jako když jste zvolený, tak vy měníte plán a tím děláte jako rozvoj. Protože prostě takhle to dělali jako generace, nebo období předtím, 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 předtím. Oni prostě to už je jako šestá, šestí zastupitelstvo, který už vlastně je jenom na změny územního plánu a pomocí toho dělá rozvoj. A já nevím, k čemu ten plán, abyste tomu rozuměli. Ten plán má už dneska 6 tisíc těch změn byl procesovaný. To je prostě ten, já nevím, proč je to ten plán. <laughs> Myslím, že to popírá ten to význam toho slova jako samo tak Praha je obrovská, že jo? Tady prostě jako miliony parcel v zásadě. Nebo možná miliony, ne? No, sta tisíce určitě asi. tisíce, no. A, a tak jako já teda, je tam prostě parcela, kde by se mohli postavit baráky. celý město to ví, že tady by mohly vybaráky, baráky, že tam je jenom nějaký plácek nusnej, že tam něco spadlo, nebo já nevím prostě. A co jako trvá pět let na tom, že se teda řekne, tak tam postavíme baráky, a, aby se tam postavili baráky? Protože jednak je Problém trochu je v tom, že dneska se z toho územního plánování stala jako formalistní právní bitva. Pro tam vlastně, i když ten dokument, to se, se říká opatření obecní povahy, on jako má poměrně velkou právní jako váhu a je soudně přeskoumatelný. To není, jako, to není pracovní nástroj starosty, jak rozvíjet svoje město. To je nějaký dokument, který prostě když vy ho dojednáváte, tak za prvý vydáte nějaký návrh, město něco chce, říkat. tady chci stavit tyhle domy, tady chci mít tuhle školu na A teď to dá do projednání. A teď se jde napřed za památkářem, a potom za životním prostředím, potom za dopravou, za všema těma dočenýma orgánama a oni říkají, tohle nám nevyhovuje, tohle nechceme. Ministerstvo obrany tady ne, tady my máme objekt, tady nesmí nic dalšího. A teď vlastně vy potřebujete, abyste ten plán mohli schválit a vydat. Tak od všech těch, těch institucí potřebujete zelenou, potřebujete souhlas, a s nima, oni jsou jako v silovém nebo uh, ošklivě řečeno vrchnastenském postavení. Vy nemáte šanci vydat ten plán bez toho, aniž oni by s tím souhlasili. A jim je jedno, kdy to budete mít a jim je jedno, jak to dopadne. Oni mají Oni tím systémem jsou posazení. oni mají prostě nějaký zákon, nějaký veřejný zájem. Ale já, já, chápu, že to máte blbý, máte to těžký, nedá se to dohodnout, není řešení, ale já musím tohle hájit. To je prostě moje, jako já jsem tady na tom místě, a tady točím tím kolečkem a to prostě je můj jako biznes. Že to není to, nechci, aby to vyznělo, že ty lidi jako by nechtějí nebo že jsou neochotní. Oni prostě mají nějaký takový jako vidění ve své škatulce. A vy prostě, Je jste takový filatelista, který chodí a sbírá si známky do toho albíčka. A když má to albíčko plný, tak to teda může jako možná vydat a schválit. Ale prostě tím teda jako žádná politická reprezentace prostě 20 let nic neudělala. Nebo 25, ne už skoro vlastně. No teď se no, snažíme o to dělat, nebo my se snažíme o, samozřejmě s politickou reprezentací o to mluvit. Ono je to, je to tady, se to dostalo taky paradoxní situace, že ty... Uh, že ten systém je tak složitý, že to často pro ty starosty je něco, co oni vědí, že musí mít, ale vlastně mají pocit, že je to něco hrozně expertního, takže na to je, že to je vlastně pro ně jako nějaká překážka, kterou teda musíme překonat. Já tomu moc nerozumím, je to moc složitý, vůbec ti neotravujte, nějak to vyřešte a já počkám a nechte mi úřad, protože já chci nakonec mít jako tu zelenou, jako mít to razítko, jestli to teda pustím nebo nepustím. Prostě se tady toho dokumentu, který standardně je na západě, je nástrojem rozvoje, jako pracovním nástrojem, se stala vlastně jako byrokratická překážka pro ať už politika nebo investora něco dělat. A to si myslím, že prostě je špatně. Jako pro, ty, pro, ty, města velký, Brno, hele, Brno pořizuje nový územní plán 20, tři let teď. A asi sto let stěhují nádraží. Ještě, ne? No, ne, ale to je jako, že to je jako šestý primátor, který přišel do úřadu s tím, že se pořizuje plán a odešel s tím, že se plán nepořídil a předá to jako žezlo dalšímu. já nevím, k čemu taková věc je jako dobrá potom. Já tady mám bezvadnou věc, to je holubko číslo popisné 96. <laughs> Rakousko-uherská byrokracie. Žádost 17.3.1896 o stavbu místní šetření 23., stavební povolení 20.1.3., kolaudace 1. 1. 1897. Takže za necelý rok povolení k obývání 1. 1. 1897. A tamhle vidět, to byla nějaká, možná to je jenom barák, vypadá to jak nějaká, mohla být škola, fara, cokoliv, jo. Ale tohle jsme z toho jako zbudovali, zbudovali my. Takhle ta, Tamhle tá, to se postupem těch 100 let, co nebo 130 let, co od, uplynuli od postavení té budovy, tak se změnilo tady v tohleto. A jako já ještě, jako, ještě, jako že to jako vůbec, že to dokázali postavit za tři čtvrtě roku. Jako já to prostě nechápu. Dneska tohle nejde postavit, protože to, ani tenhle hnus nejde postavit za 30 roku. Jako prostě, jako ani když už tam ty zedníci přijedou, tak to prostě podle mě jako nezvládnou tak rychle postavit se všem všude. Já to taky tohle nechápu. Teď v Praze se vede furt debata o tom víteňském mostě železničním a tam ten se zhruba před stolety, no, před více než stolety se vyměňoval. Tam byl jednokolejný a pak si místo něj dal ten, co tam stojí do dneska. A ta výluka byla asi 72 hodin nebo něco takového protože prostě, a dneska, když se říká, že to bude zavřený půl roku, nejkratší doba možná rok, nebo prostě, já, tohle to vůbec tady tomu nerozumím vlastně. A, no ale třeba letiště Praha, tak to je, že ono se původně počítalo, že bude ve Kbelých letiště, pak se to udělal vojenský a vlastně vláda rozhodla o budování za první republiky v kruzině, A tam myslím, že byl 29 bylo rozhodnutí vlády a 34 přistálo první letadlo, něco takového, ale jo, to prostě, to není jenom Rakousko-Uhersko. Můj oblíbený je teda, a to říkám pokaždý, takže pozor, je tady ten okamžik, kdy mluvím o tom, že Holešovické Holešovický výstaviště postavili za 300 let roku. My už asi 11 let čekáme, až se dostaví půlka toho pavilonu, co, co vyhořel. A je to pravděpodobně nějaký pojišťovací podvod nebo něco, protože prostě dostali miliardu na to, aby to postavili znovu. A dneska už to bude stát asi 10 nebo něco takového. To znamená, že je ono no, pravda, že v něčem se to taky posouvá, jo. dneska jsou nějaký jiný limity, je daleko víc norm, na barák potřebujete třeba 1200 norm splnit dneska reálně, jo, to, to, to se tady zase tak moc neřešilo, otázka, jestli je to lepší, to Ale kdyby tam jako, jako stál, ale já jsem tam v něm bydlel a nepadal, tak v něm můžu bydlet dál a žádný normy plnit nemusím, no jako někdy, asi, jo, dál. No ale pravda je taková, že třeba dneska, což my hodně řešíme, že ty naše předpisy jsou vlastně ulítlí, protože stavební pražský, nebo stavební předpisy český jsou ulítlí. Protože dneska, když jsme tam viděli ty vinohrady, dneska, kdyby se měli rekolaudovat, tak tam třeba třetinu bytů neskolaudujete jako by, jakoby. A přitom tam žijou lidi, jsou tam šťastní, jsou tam spokojení. Ale řekl by vám hygiena a nevím ještě, kdo by vám řekl, že tady nesmíte vylet, to je nebezpečný dům, tady můžete. To, jako v tomhle to já vlastně tady tomu vůbec nerozumím. Rozumím, kde se to bere. My, jsme, my máme takový jako zvláštní, jsme si zboštili ty normy a vlastně ta, jako ze spousty norm, kde třeba v Německu, v Rakousku, ve Francii, ta norma je užitečná věc a říká, že něco je v nějakých jako parametrech zdraví. No. Ale oni mají mechanismus, jak, protože vědí, že všechny normy se 100% splnit nedají, tak mají mechanismus, že i vlastně dají, se dají jako zvažovat. Dobře, splníme tady 80%, maximum možného, tady 60%, postavíme hezký dobrý barák. Ale u nás to je 100%, 100%, 100%. A tím vzniká ta šeť, prostě mícháním těch barev potom vzniká. Já ta si šeť. teda upřímně myslím, že to není úplně jenom tímhle tím letím, že, že, i na tom západě jsou ty moderní baráky hnusný, že to je, je to jeden z jako důvodu. celý, celý jako architektura, že po válce všeobecně šla jako do kopru a to je na delší diskuzi, když se možná částečně pak dostaneme. Já tady mám pár jako ilustrací. No ale, takže, dobře, tak jako, máme teda někde kus města, kde teda něco nějak je a řekneme si, ok, tady je teďka proluka, postavíme tam baráky. A vy jako ovlivňujete, jak, co se tam jako bude stavět, nebo, nebo jako vy řeknete, my chceme třípatrový, protože tady je nějaký ráz. Kr... Ale optimální postup je takový, že se tam udělá, závisí, jak je to veliký, když se doplňuje jenom jako jeden dům, tak se vlastně ten dům si je snaha zasadit podle toho okolního, okolní zástavby, prostě, aby jako tam vlastně zapadl, jako by vlastně nerušil, když to řeknu. Když je to nějaký větší kus, že fakt chybí čtvrť, podobně jako na tom rohanu nebo v těch bubnech, tak se dělá nějaký základní urbanismus, vlastně jako základní hmotový rozdělení do nějakých bloků, kde se taky k tomu, že doplňuje veřejný prostranství, nějaké ty vybavenosti, vlastně se řeší doprava, celý ten jako systém toho města, aby to fungovalo. A potom následně ty jednotlivé bloky se prostavují a pak závisí, jestli to je investor, jestli má víc architektů a třeba se to staví dům po domu, což je optimálnější, protože to udržuje jako nějakou zdravou pestrost tak vlastně ty čtvrtě vznikaly vždycky, nebo jestli se staví už kompletně celý, celý bloky, to pak už jako individuálních těch. A to je optimální postup. Ale v praxi to u nás proběhlo tak, zejména u těch velkých, třeba u těch bývalých nádraží, že bohužel jako první se to prodalo. A v tu chvilku se z toho stal Svým způsobem jako spekulativní věc, protože ten investor samozřejmě se z toho snaží jako vymáčkovat maximum, to je vlastně docela srozumitelné. Jako, že se to prodalo, aniž by se řeklo, co tam vlastně. Ano, má a, být. Ano. a to město teď vlastně jako dobíhá a říká: Počkejte, a nechtěli byste to udělat jako takhle. A teď je to v té postavení, že my vlastně my to jako umíme zablokovat. Ty, ty, když se nám to nelíbí, tak to město to umí zablokovat. Máme ty vidle ve skříni, má u nás ty veřejné zprávy každý úplně. No. My to umíme zablokovat, ale neumíme to jako dohodnout jako pozitivně. Ne, nemáme ten jako ten motor dopředu. Když se dělal výdeňský nádraží hlavní, vlastně se prostavovalo no, už čtvrtě, jak tam výdeňská, jako rakouský dráhy to převedly na město Vídeň, to udělalo ten základní urbanismus a pak vlastně ty jednotlivé bloky do toho pouštělo investory. U nás české dráhy to prodali rovnou, Prostě určitým jako vlastníkům, který teď jako my vlastní, oni nám říkají, tak buď to nám vyhovíte, nebo my prostě počkáme 20 let. Některý. Jiní říkají, nebychom bychom už rádi stavěli, ale my tam prostě potřebujeme dostat takový počet metrů, jinak prostě to jako nemůžeme ekonomicky utáhnout. A do toho říká starosta, no počkejte, tady jako je dalších Tady přibude 20 tisíc lidí a jako pro mě to je jenom komplikace, proč bych se někoho dalšího pouštěl. A teď se v tom a zároveň my jako město říkáme, no jo, ale když ty lidi neumístíme sem, tak je umístíme někam na okraj do počernic nebo někam za Prahu. Oni stejně každý ráno přijedou a je to daleko větší problém a je to daleko dražší pro to město. Je to vlastně ekonomicky i ekologicky daleko jako méně udržitelný model. Tím nám potom rostou taky jako ty mandatorní výdaje a vlastně to město se pomalu ekonomicky likviduje. Takže to je takové jako šílený cirkus, vlastně jako nesystémový, ale je to o to, jak ta veřejná zpráva u nás je nastavena. Tam to bohužel no. začíná. Uh, tam zaznělo, jako mě vrtá hlavou vlastně odech, že, vážil, že dřív se ty domy stavěly uh, jako individuálně víceméně. To znamená, že tak v jiného rady Žižkov, nebo většina jako měst českých, tam prostě je barák, nějaký činžák a ten postavil někdo, předpokládám. Vedlejší barák postavil někdo jiný. A možná už teda chápu, proč to dnes, a mě vždycky jako vrtalo hlavu, proč se to dneska už tak nedělá, proč se všechno staví nějaký monster projekty prostě od mega developerů. A to je tím, že jenom ty mega developři teda dokážou 20 let čekat, než to jako protlačejí. Je to tak. A oni to hlavně jenom oni to dokážou těch 20 let živit. Protože když 20 let jo. platíte tým, který to chystá, pak se to stejně do té ceny pro, jako promítne. Ale Myslím, že to je jeden z důvodů, proč ty byty jsou takhle drahé. My máme vlastně šíleně drahé jako tu přípravu toho projektu. A to utáhne prostě jenom velký hráč, který má těch projektů 40 a může jeden, může s jedním čekat díl, když staví nějaký jiný. Ale tady vlastně jako ty malí střední developeři v podstatě zmizeli, nebo by jako Vždycky se mluví, že se mají stavět ty bytové družstva, ty baugrupy a tady ty modely, co se z toho západu znají. To u nás jako, to nejde. To je, to teda, u nás to jako nejde. To je teda velký zjištění pro mě, protože já, se fakt jako mě vrtáhlo. A mně přijde, že tím se pak z toho města ztrácí ta pestrost, že Ano. tím, že někdo staví jeden monster projekt, tak prostě na Jak to říct slušně? No tak deset stejných paneláků vedle sebe, že jo? udělá kolem nich nějakou asfaltku a má vymalováno. Kdyby se těch deset parcel prodalo, tak se ty developři budou předháně v tom, kdo udělá hezčí, aby ty lidi šli bydlet k němu a ne k někomu jiný, ne do toho vedlejšího baráku. Že? Jo? A vlastně by ta kvalita, byla by tam nějaká soutěž prostě. No jo, no. Jenom... Jako že dřív ten urban, třeba ty Vinohrady, Žižko vznikaly tak, že to řeklo město. Vlastně město udělalo ty bloky, rozdělilo i ty bloky na domy a do těch jednotlivých domů pouštělo ty jednotlivé investory, co to stavělo. Ale nevznikalo to úplně v demokracii, to je potřeba si taky připustit. Vlastně to dělal hrozně úzký tým lidí, který asi k tomu byl nějak jako vzdělaný, ale zároveň... To plánování nebo to? Na, na jako tohle to obecně vznikalo jako za jiných, za jiných podmínek, jo? Než dneska je to vlastně, se, se vždycky doberete, to, je to často ten, tohle to často bohužel dneska končí kompromisem a ty kompromisy prostě obvykle nedopadají dobře úplně. Sice to třeba společensky je přijatelný, ale nemusí to, nebo není to vždycky úplně ideální cesta, jak se dobrat jako kvalitního výsledku z hlediska urbanismu nebo architektury. Já tady mám připravený další cestaklý uh, ukázku prostě v Prahy. Tohle je na Hřebenkách čtvrtě, nebo já myslím, co je celý na Hřebenkách. Tohle je to nějaká miliardářská rezidence. To bych strašně chtěl, to je můj nejkrásnější barák tam, má to nádherný park s takovými dubama. já myslím, si kdo tam žije, s nějaký křetínský, nebo je, tam má prostě barák. Tohle, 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 tohle tuším, jsou baráky ve stylu Arts and Crafts, bych tak jako typoval, že to bude něco takového. A, a tady vlastně už je vidět ten pokrok, jo, jakože barák vlastně dobrý. A jenom tak jako poznámka, jo, cenová. Ty, tenhle ten barák si myslím, že má cenu tak jako 80 milionů minimálně. Takhle, jak stojí teďka, kdyby ho někdo prodával, tak ho za 80 mega prodá. Tam ten barák, ten první, ten si myslím, že tak 200. A ty si představte, jakože máte prostě barák za 80 míčů a k němu dáte prostě rezatej hnusný plot. Jakože tady je to vlastně další. Je to z Google Map dneška, ale předpokládám, že možná to je 20, 21 rok. Tak nejme si to. Že prostě milionářská čtvrť ve který 30 let po revoluci jsou baráky v takovémhle stavu. Je, to je úplně jako neskutečný. A teď, co do toho přidáváme my, tak to, to vlevo, to je prostě náš, náš jako příspěvek do toho. A ty byty, co tam jsou, tak si myslím, že takový 100 metrový byt tam bude stát tak 15-20 milionů. Tady v, to v tomhle paneláku prostě. A tam je pointa, že tam mají ty velký skleněný prostě okna a ty terasy a oni koukají na tu krásnou Prahu, ale když se kouká někdo na ně, tak vidí tohle prostě. To je jako... Uh, já, já, a to je, že jo, zase, ty hřebenky vznikly celý prostě v rámci 50 let třeba, že prostě někdy konec 19. století, první republika, ty, ty baráky tam jsou prostě 1890 něco a a první republika. Takže za 30 let tam vznikla nádherná super čtort. Každý barák, co tam je, je prostě pěkný. A těch baráků jsou, jsou tam prostě možná stovky. No, jako. A my do toho přihazujeme tohle. Já jsem se koukal, nedávno tam byl pozemek. Jenom ten pozemek bez ničeho stál 50 milionů. A na tom pak někdo postaví tohle. A jako zase, jako Vlastně já nevím, co k tomu říct, Na mě to přijde, jako, ono zase má to jako zajímavý vlastně psychologický rozměr nebo možná soudobej v tom, že ale to i máte, jak se umístí domy v krajině. Když se díváte, jak se třeba dřív ty vesnice a malé města formovaly, tak uh, se hodně hledělo to, jak je to v té krajině umístěno. Dneska se řeší, abych já měl dobrý výhled. To znamená, ten dům musí být někde, kde vlastně jakoby překáží no, nebo jako vadí, protože toho se nedá jinak docílit. No. No mě, ale je to takové no ale to jako, říkám to hrozně zjednodušeně. Jo. Tady třeba je docela dobře vidět, že tady je evidentně nějaká chybějící regulace. Ještě na chvilku se vrátím k tomu plánu. Vlastně největší vadou toho územního plánování u nás je, že to je jenom takzvaný funkční plánování. Znamená oni řeší v tom plánu se řeší jenom to co vlastně vás zase tak moc nezajímá, jako někoho, kdo ulici. Jestli to je jako obytný, nebo nějaká, jako si tam ta funkce je obytná, nebo je jako smíšená, nebo je, jestli to je veřejná vybavenost, to znamená třeba jako lékařská ordinace. To je to, co ten plán říká. Ale neříká to podstatný, jestli to zapadá do charakteru té čtvrti, jestli to drží třeba nějaký uliční čáry, vůči těm ostatním domům. Jestli fakt jako doplňujete, jestli jste citlivý vůči tomu charakteru dané lokality, kam ten dům jako umístujete a přizpůsobujete se mu tomu, musíte to a anebo ne. A tohle to je evidentně projekt prostě z doby, kdy, kdy jako podle optikou státní zprávy nepochybně takový dům je naprosto v pořádku. Ten stát, který říká, dává ty razítka, to znamená, má tu rozhodující moc, říká, tohle je správný, to sem dejte. Respektive ne, správný, oni říkají, to nikomu nevadí. Nám to nevadí, v životním prostředí to nevadí, památkářům to nikomu to nevadí. takže jako, to, tohle spavit. nevadí jako památkářům, ale? No to já nevím, to je jako, jako jinou debatu. Ale možná, že to já je to vím, si... já jsem sedím tím v baráku, s uh, památkářem, nevím. s tím nejhlavnějším. Co měl, co měl Maserati ze svého památkářského platu. <coughs> tak o tom se to taky můžeme pak nevím, ještě nevím, pobavit. Je jako... Památka, jako Památková péče je fajn věc, nebo to jako... Já, já, já vlastně jako bych nerad nastazoval těm jednotlivým lidem nějaký psí hlavy, protože si myslím, že primárně chyba je, že někdo je posadil na to místo, dal jim to razítko a řekl jim, tohle dělejte. To já souhlasím, a tak vy s ním pak musíte no. ještě taky dělat, takže nemůžete říkat, že jsou všichni to jako naprosto chápu, ale a to můžu říkat já, ale, <laughs> ale ne, ale druhá věc, mně přijde jako, že je tam jeden problém, že vůbec teda takovou oblast někdo vznikl, jakože že, že ta sobeckost, jakoby vlastně těch, já bych tomhle třeba jako a za, a za, boha nechtěl bydlet, jako teda. Že se najde někdo, kdo v tom bydlet chce, to, mě, to je první problém. Že se najde někdo, kdo to jako vůbec postaví vedle toho baráku napravo. To je třetí věc. Jako. A čtvrtá věc je ale, že kdyby teda se ty všichni tyhle ty lidi, o kterých jsem někam mluvil, si řekli, ne, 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 my tam chceme něco, jako je to napravo, tak se nenajde architekt, který by to postavil. Ale je to dost jenom, Protože jenom, oni jenom, dneska no. dělají prostě jenom kostky. Já jsem prostě neviděl, vilu, tak která by nebyla... která dělá pěkný válce. No, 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 ale, takhle. Oka, ale, je, ale, ve skutečnosti, protože je to Okamura, tak se to hejtuje. A ono to teda moc prakticky asi nebude. Ale tomu dělá špičkový nějaký holandský architekt. A jako kdyby si to stavěl jako Václav Havel, tak všichni budou říkat, že je to úplně super. Jo, prostě, a ten barák vlastně teda je rozhodně hezčí, než ten barák na jako, to si jako přiznejme. Já myslím, že to je hodně o tom, pokud si to necháváte stavit, tak je to hodně o vkusu toho daného člověka, co, jako to, to si vlastně no, vybere co chce. Jo? Kdyby, kdyby, ty památkáři nebo někdo řekl, ne, tady musí být baráky, které dodržují jako ducha toho místa. To znamená prostě vily s věžičkama, se střechama, šikvejma. Tak já prostě nevím o žádný vile v Čechách s věžičkama, se střechama, která by nebyla prostě v zásadě betonová kostka s velkýma oknama. Tak, jako prostě tady nikdo nic takového jako nedělá. A pointa je, že teda v cizině se to dělá. Že, že, jako, a to, to tady si pak můžeme ukázat, já tady mám nějaké ukázky, nějaké věci, ale to bych jako předbíhal zatím možná. Kvalita veřejného prostoru, to je další věc, který já jsem si prostě začal všímat. A zase je to věc pro, pro většinu lidí jako neviditelná, podle mě. Uh, tady je úplně příšerná, vůbec na to kašlem. Jsme fakt jako prasata. Jako, já bych to, to řeknu, protože když se tady teďka podíváme, tohle to, to není žádný staveniště, to je palmovka, jako metro. To je 20 metrů od stupu do metra. E, tady napravo prostě já parkuji jako Bentley. A v tom lesejčku, to je bezdomovecká kolonie. A teď prostě takhle to vypadá jako vstup do metra. To je něco hoří, nebo co to je za, za zvuky, které se ozývají, A, a jo prostě jak jenom vypadá louka, chodník, prostě co to to? Co je třeba tohle? Jo prostě to je, to je stanice, zastávka tramvaje, Palmovka vedle televize. Ne, ona už tam není prima, už to už se To devadesátky tohle. No. Já si teda troufám říct, že třeba tohleto by se dneska už nezrealizovalo. Třeba tohleto no, in si to incidu začal... To tam je. No tak teď to tam je, protože ta Palmovka se bere jako nějaký přestavový území a že to se asi jako dramaticky změní. Ale to neznamená, já to nechci omlouvat, protože teď to je konkrétně Palmovka, na řadě míst v Praze je to takhle je. všude v Praze. 80% jako Prahy je tohle. Tohle, je tohle, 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 že tam pracuju, tak to vidím každý den, ale je to všude. Myslím, že tohle je třeba téma, který i hodně otevřel už od začátku, protože vydal nějaký ten manuál veřejných prostranství a vlastně jsme začali aspoň za, to město říkat, to nemůže být jenom ten low cost. Prostě to musíte mít, mít velkou péči, protože to je důležitá věc. Budeme společně obývat, vy taky je to prostě vaše vašeho obýváku. Pojďte to jako dělat jinak. A myslím, že se to docela mění. Byť prostě to město je rozsáhlý a bude to ještě chvilku trvat. Ale myslím, že jako v tom aspoň tu a tam nějaký nově zrealizovaný veřejný prostory už mají no, veřejná prostranství už mají jako jinou kvalitu. To je, je pravda, že se jako dělá. No. Ale, mě... ale pravda je taková, že vlastně plno, že se často čeká, až se tam něco okolo bude stavět. A pak se to teda jako zrealizuje, ale nedělá se jako ten, ta obnova se dělá vlastně velmi pomalu. No ale mně přijde, že se zase dělá takovým jako způsobem, tak já jsem na malý straně a to je velká paráda, že? tak tam je na Kampě park, to jedna z nejvíc turisticky jako našťovaných oblastí, tak rezatý, zábradlí. 22 odpadkových košů, všechny děravý, rezatý, lavičky rozesrané, rozesraný, popraskaný asfalt. To je fakt jako kedr. A přitom je to jako jeden z nejnavštěvanějších parků v Praze. Úplně prostě vedle, vedle jsou tři ministerstva. Že? A, a teď jako a, to, a, nejde jenom o to, že tam někdo musí dát nový lavičky, myslím, že toho, aby jo. Je natřel, že jo, myslím, prostě. že s tou údržbou prostě máme problém. A, no. To a, je jako také, že uděláme dobrý prostranství a ono vypadá za pět let blbě, protože prostě se o to nikdo jako nestará s takovou péčí, jako a třeba to vidíme v Německu. A vedle je Střelecký ostrov a tam se udělala rekonstrukce za 80 milionů. To se, já nevím, kolik to má metrů čtvrtina, jsem to počítal, že to je prostě asi jako jeden metr stál prostě 30 tisíc nebo něco takového. Ale tam není nic takového vidět. Já to jsem jako počítal, jsem si udělal vlastní rozpočet na tu stavbu. Jsem říkal, tak dobře, uděláme tam chodníky z mramoru, uh, anglický trávník si necháme přivést takový ten rozvinovací koberec, že tam je rozvineme. Našel jsem nejdražší lavičky, nejdražší lampy, nejdražší všechno. A vyšlo mi to na 15. Zjistil jsem si přesně typ, tam je vejtah, tam dali pro invalidy vejtách. Uh, tak jsem si zjistil, co to je za typ, jako, je to úplně normální vejtah, který se dává do baráků, venkovní vejtah prostě. Stojí prostě dva miliony třeba, jak, no, to, možná, to možná i míň. Ten vejtah vypadá, že je let starý teďka. Jako to je prostě jako, že tam člověk vleze a má pocit, že do něj někdo hnedka zapí, zapíchne kudlu z násilního a, a, a nakazí ho něčím. Prostě to, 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 tam jako ze štítí něčeho dotknou, protože to je prostě celý počmáraný, špinavý, hnusný, smrdí to tam. Je to prostě asi čtyři roky starý. A stálo to v 80 milionů. A to je prostě přesně ono. Oni to nebylo jako, že hej, nakoupíme za 100 tisíc nový lavičky dáme je sem. Ne, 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 uděláme si tady rekonstrukce 80 milionů. Jsem říkal, proč tam měla tak Za 80 milionů tam mohli mi chlápka, který by 200 let nosil lidi na zádech po těch schodech a bral by tisíc korun na hodinu. Jako prostě, prostě jako, že... To krásná kalkulace. <laughs> prostě... Prostě... Jakou pravda je, že, ta, že s tou údržbou prostě se to učíme. No. Je to nějaká věc, ale třeba když já jsem třeba v Krakově, což je chudší město rozhodně než Praha, a je to na tom vidět. Jo? Třeba na těch domech, když je člověk nějaký neúplně v tom centru, tak je vidět, že ty domy nemají omítky nový. Že? Ale je tam čisto. Prostě já jsem šel po ulici, říkám, co to je tady zvláštního, protože jako vidím, že jsou baráky jako rozbitý vlastně, jako neopravený. Ale připadá mi to tady jako lepší než na Žižkově. A pak jsem jako zjistil, že mají hezký chodník, hezký koše, neroste tam kopřiva prostě v dírách chodníku, nemají tam popelnice prostě rezatý, posprejovaný, že tam je prostě čisto. A jsem říkal, ty, co, tyko. a v tu chvíli jsem si to začal jako všímat, že prostě Libeňský most, to je v prostě kopřivama, křo, teď to tam vysekali, protože tam něco začali stavět, ale tam prostě 20 let, Prostě, to je prostě džungle, je prostě prostě mohli natáčet ramba, jako v zásadě okolo toho. A, a Přitom je to centrum města a vedle jsou drahý kancelářský baráky. To, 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 mě jako fascinuje. A či je to lechy? no, Já nevím, že to není trochu nátura teda našeho. Ale no, myslím, že i tohle je věc, která se jako v tom městě zlepšuje. A pravda je taková, že my s tou údržbou jsme jako dlouho měli prostě problém, že hodně těch věcí se zrealizovalo jako nově, pak buď to třeba my přimějem soukromý investor, aby zrealizoval nějaký kus chodníku nebo parku a to město si to pak nechce převzít, protože to prostě ta údržba je jako nákladná a náročná. Jako hodně takovejhle je překvapivě hodně v Praze projektů nebo ploch různých, který vlastně zůstali tý, na tom území nikoho, že někdo zrealizoval a někdo si jako je nechce převzít. To prostě to jako bohužel tak je a to je nějaká práce, kterou sím, si to město ještě musí poradit. A není to i tím, jakože vlastně v tom moderním ur urbanismu právě vzniká, vznikají tyhle ty plonkové stupidní plochy, které jsou no, ploche. Ploche. Protože je úplně k ničemu. tohle je plocha úplně k ničemu. Ani jeden ten drávník, na něj nikdo nepůjde, tam akorát se prostě. Kdyby tam byl chodník hnedka vedle kraje silnice a pak tam byla louka, anebo tam stály baráky teda, tak je to prostě lepší. A pak někde byl park. A tohle není ani park, ani pole, ani to je nic. Prostě to je jenom jako. Tohle Tohle to zase vzniká často jako vadným ochybným plánováním a těma předpisama, protože lidi, pravda je, že, že dneska, když se staví ty nový čtvrtě, tak ty předpisy technický, ty normy, to doženou do polo, že tam mezi těma domama vznikají prostě nekoneční lány potom suchých trávníků, který jsou prostě drahý k údržbě, vlastně nikdo nepoužívá, jsou jako nesmyslní. My, my jako když už teda někde něco stavíme, tak my to obvykle bohužel velmi špatně využíváme tu plochu. A přesně nepostupujeme tak, že bychom udělali radši ty domy jako hustěji a potom nějaký dobrý park, na který by byly peníze jako udržovat. Ale vytvoří se takový solitaris jako mezi prostorama. To tak bohužel je. Ale to do toho nemyslím, že to je nevůle architektů nebo investorů. Myslím, že to jsou často ty technologické předpisy a snaha se dohodnout, jako prosekatou džungli těch razítek, protože každý chce trochu něco jiného a vy vlastně s tím uhybáte, uhybáte a předěláváte, až to prostě zůstane, jak to je, a řekne se, to je jediný možný. Chceš to postavit nebo nechceš. A v tom se chováme byl... jak blázně. No, Já tak jsem růst. narůst, že máme nějaký kancáře, hledal, hledali jsme je. Takže jsem obešel spoustu těch novostaveb, jakože z pozice zákazníka. A úplně jsem z toho byl vždycky, tak rozkopat něco. Vždycky jsem skončila beseda s, s průvodcem. Co Rustonka, ne? A to, jsem, to je zajímavý, jsem čet rozhovor asi s architektem, který to jako navrhoval. A ten mi přišel strašně dobrý. Ale pak mi jako došlo, že asi navrhoval tu Rustonku, která je tam za nimi focená. A v tu chvíli už mi tak jako dobrý nepřišel, protože ty prostě takhle dva baráky do večka, mezi nimi je prostě betonový buzerplác a ještě tam jsou kolem toho takový vysypaný. a uh, se formulují mluví o té zelení, čo, že všude musí být ta zeleň. A, a, teď jako tam byly ale vysypaný štěrkem jako takový plochy. A já říkám, prosím vás, proč je to tady vysypaný ští, tím kamením? Tak proč jste tady vysypaný kamením? No, aby jsme splňovali normu na spotřebu vody. A jen že... A, a, a oni ne, ne, že by to museli ten trávník zavlažovat a tím by se dostali někam vejš a museli by zase někde něco ubrat. Tak ne. prostě tam měli trávník, ale vysypali ho kamením, aby jako nemuseli ho tam kropit. A já jsem říkal, takže furt se tady žvaní od rána do večera v televizi, že tady máme dělat zelený baráky ale máme nějakou normu, která tomu jako aktivně jako zabraňuje. Jo. a, mezi těmi barákami je opravdu tak jako 500 metrů čtverečných dlažby. Je to, nesmysl, je to jako... Musím... tam, víte, takový ty chuchvalce tam takhle... Je lišit. to, je teď to těžko těžký, protože vy tom řeknete, prostě se teda vycajchnovali, a jako když člověk vidí do těch střev, tak ten architekt opravdu třeba nemo, jako opravdu třeba udělal jako výkon, jo? ale pravda, že nemáme mít tuhle provozní slepotu a připustit si, že ten výsledek prostě jako je blbej, nám prostě se opravdu nedaří objektivně od toho roku 90, předtím to radši nehodnotím, stavět prostě hezký kusy města. Fakt se nám to jako nedaří. A jsou určitě je plno skvělých domů, které někde vznikly, ale Jakože by se opravdu postavila nová dobrá čtvrť. Postavilo se, jako, z, z, bylo v tom hodně jako snahy o pozitivní čtvrť, ale že by se postavila taková čtvrť, na kterou bychom se jezdili dívat jak do Koraně nebo do Armstrong, to tady prostě fakt nikdy nevzniklo. Protože prostě nám, jako, vy, to, ne, vy to nesmíte udělat vlastně, vy to nesmíte udělat. To je ne, není to nevůle developera, není to jako neschopnost architektů, vy to nesmíte udělat. Nedostanete prostě povolení. A v tomhle my se podle mě fakt střílíme do nohy, protože to je úplně, to je pro mě jako nepochopitelné vlastně. Hmm. Já tady ještě mám tak, taky, taky dobrý mordor, zase ta palmovka. A, jenom, ale takhle vypadají všechny chodníky po celý prace v zásadě. Rezatý zábradlí, stokrát rozřezaný prostě chodník kvůli nějakým káblům, který prostě pak nikdo jako vlastně tu spáru nespraví, to tam prostě jako dva kanály vedle sebe z nějakého důvodu, prostě to je taky jako naše speci... ale to jsou taky detaily a tohle prostě to je zá, Oni zákoutí. Mají jiný zprávce ty no. kanály. A tohle je zákoutí prostě. Roz, rozpraskaný kanál, Rozřezaný chodník, tyhle ty prvorepublikový podle mě nějaký jako e, zítky a tamhle to ta prostě, co to je, ten nejistíč nebo ráne, to, je, to je prostě to je úplný mordor. A přitom je to uprostřed čtvrti, kde byt stojí 20 milionů. Jako jo, prostě to není jako, že by mě tam měl někdo pobodat nožem, ale vypadá to tak. Vždycky, když tady při, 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 přivozím si nějaké cizince, někde vedu nějakou ulici a oni říkají, a tady je to jako bezpečný, říkám, jo, jo, to si to je tady normální, že tady jsou všude tagy a všechno rozmácené a smrdí to tady. To je, to je, to je bezpečná drahá čtvrt, tohleto. Já, tam, já bych je, jenom... tam je trochu problém a myslím, že takhle, čím víc se o tom mluví a čím víc se na to upozorňuje. já se na to jenom rád, protože musí se na to vyvolat nějaký veřejný tlak. Ono to je taky trochu otázka, to je, jestli plno těch věcí dělá prostě brutálně na cenu. A ono prostě je jako dražší vydláždit chodník a vykopat a znovu zadláždit překvapivě, než tam vyšnout ten šlic a zalej to asfaltem a mají do Prostě ono to v nějakých se nákladech projeví. A dokud to město neřekne, že to je v pořádku, že prostě ta kvalita toho prostranství je nějaká hodnota, kterou ono jako doplácí a že zábradlí nebude hnusný, ale hezký, že to je, ano, můžeme si pořídit jako co nejlevnější, ale bude to strašný, můžeme ho udělat zlešený. A nebo zaplatíme víc peněz, což za to nikoho nezavřou. Ale bude to nějaká kvalita, nějakou hodnotu, kterou to města přinesou. Tak je to v pohodě. Jenom ta zkušenost je taková velmi častá, když jsou určitě případy, kdy se někde rozkradla nějaká stavba. Ale velmi často to taky skončilo, takže někdo šel po nějaké kvalitě a potom skončil v kriminále nebo u soudu, protože někdo přišel s tím, že zpronevěřil městu 2 miliony, protože to mohlo stát 6 no to, to, Tady mám to posudek. Chápu, no. Ale ono ono no to teda, je ale, úplně přece ale, taky... to, je, ale to je zase jako, když se vrátím zpátky k tomu sledeckým ostrobu Tam prostě někdo nesprověřil. podle mě 2 miliony tam spověřil jako 60, jako, když jsem si to tam jako počítal. Jo, prostě nebo nebo ne, ne, já sprověřil, je možná se jako to nechcem někdo zažaloval, ale, ale prostě to prostě nemuselo stát 80, v žádném případě prostě. Ta věc se prostě dala ve stejné kvalitě udělat jako za 20. A to ještě opět víc, než mi to vyšlo, když jsem tam klad ten marmor a dělal tam lampy ze zlata. A já jsem, když jsem si to hledal, tak jsem jako zjistil, že jsou stránky, kde mají třeba identické lavičky. A na, jedný, na jednom tom webu stojí ta lavička 4000 a na druhém 12. A to bych se vsadil, že vím, kde to kupovalo to město, ty lavičky, že jo. Jo, prostě odpadkový koše je jeden domů, za litr, je jeden, domů, jeden za čtyři, ale ty koše jsou stejný. Jo, prostě to jsem říkal, aha, tohle je stránka pro, tohle je, to je e shop pro města. Tohle to. <laughs> jako mají sice stejný zboží, ale mají tam jako e, přidanou kvalitu. Jako, nebo já nevím, prostě jak je, je to možné, že se to stane, já, jsem, jako já to v tomhle tady neznám, ale zase znám plno stavek, kde to prostě cenově naprosto sedí a kde byla opravdu obava to, kdy řekli, ne, to budou příliš vysoké náklady. Prostě. Nebo je to typický prostě normálně ve městě, že se třeba lampy natírají do nějaké jednotné barvy, aby to nevypadalo šíleně. Ale je to dražší, protože nátěr prostě je o něco málo dražší. A řeknu si, ne, to je celý drahý, za nechám se kvůli vám zavřít, budete tady mít krásný zinek, prázd. No. A to je třeba nádhera, teďka nám udělali, že jo. Ale to zase prostě nepochopím. Na malé straně, kde je všechno je litý, že jo, natíraný a tohle, tak nám tam teďka vyměňovali nějaký semafory. Vůbec jako vlastně nevím, proč je vyměňovali, protože ty za starý semafory by úplně jako nevypadalo, že spadnou zítra. Ale samozřejmě jsou tam, teďka tam máme mezi těma litinovými lampama a s tam máme teďka zinkový semafory. Na no, říkám, ty prostě nemohli aspoň natřít na tu stejnou barvu, jako ty sloupy. Tak ono se u těch semaforů, ono tam ještě taková jako, legrace, jako technologický legrace postup, že u těch, třeba u toho pozinku se čeká, až trochu skoro aby na tom ta barva držela, že to jsou nějaké jako, technologické věci. Ale pravda, že třeba o tomhle my, my fakt se hádáme, že my, jsme, my snažíme se vlastně u všech těch vyjadřování říkat, ne, všechny, ten mobiliář bude mít takovouhle barvu, klidně, jako dáváme odstín RAL, ať je to jednotný, jo. Je to podle nějakého tu jako městského manuálu. A fakt se dozvídáme, ne, je to moc drahý. Pozemky je levnější. A teď jako, je to vlastně těžká a pravda. oni jako je to pravda. Ale já si myslím, že je lepší prostě, protože ta cena není taková. To město prostě má rozpočet 90 miliard a myslím, že to jako v tom nejsou. Že to jako není klíčové. Že, jako, no, jako. že to je důležitý se o ten veřejný prostor starat. znova. Jako pro mě fakt je to společný obývák a prostě taky si do obýváku nedáte jako ten to nejlevnější, co se ženete. No problém je, že dá, dáme. To dneska lidi dělají, že Já když koukám na byty, a koukám spíš na ty dražší v centru, tak mě vždycky jako fascinuje, teď jsem viděl byt, že jo, střešní byt, nějaký mezonet, veliký, prostě, fakt jako drahý byt, jakože za 50 milionů. A má terasu. A ta terasa vypadala úplně stejně, jak terasa prostě na baráku za dva. Jo, Jakože prostě pozinkový zábradlí, takový ty fošničky modřínový, voschlí, že ho, hnus, jako oni tak jako berou tu patinu, to znamená, že vypadá hnusně. Stejná ta ty prkna, na, na takový ty drážkovaný prkná, nevím co to je, prostě co se, co se dávají, všude, absolutně všude to je. Říkám tyjo, prostě tohle máme v práci, takovouhle terasu na střeše, má to kámoš prostě na baráku za dva miliony. Mají to prostě všichni všude, každá hospodská zahrádka je z tohoto materiálu. Já si koupím barák za 50, no byt za 50 míčů a budu tam mít prostě věci prostě z Baumaxu. To jako nechápu, že vlastně někdo to jako staví a ten architekt tam dá prostě levný hnusný jako věci, nebo jako a nejhorší, je, že by oni třeba možná byli drahý, akorát vypadá úplně stejně jako ty levný, to, to je jako druhá věc, jo teda, na to, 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 no to narážím tak taky. taky. Já, já si nikdy nekoupím více, 50 milionů, ale jako pravda, že bych si jako uvažoval stejně, když už to jako dělám a dělám takovou investici, tak bych si tyhle ty detaily jako hlídal, ale možná, že to je nějaký osobnostní nastavení. Mě mrzí, že se tady teďka nedostanu. Asi Mám, jsem, dal jsem si nějakou rešerši na nějaký prostě prvky do A našel jsem v knížce z 19. století francouzský návrhy secesních stánků. To bylo tak stra... Ale já jsem říkal, to by stál, ten stánek by dneska stál 20 milionů. To byl prostě jeden velký ornament. To byl prostě trafika, tam bylo vokinko a tam paní prodávala cigarety a to vypadalo jak prostě z Disneylandu hrad, jako, to bylo úplně, ale bylo to krásný prostě. Jako, Alfons Mucha ale to, to, designoval, taky, jo, prostě, to taky otázka ale, vkusu, ne? ale, ale, ale vásky, takhle vlastně. to bylo a do to v té Paříži jako je vlastně, že tam ty někdy ty veřejné záchodky, to si každý ví, že jo, mám, vím, tis, vlastně, vlastně, to tam furt prostě tak to tam do stojí. A ten krát to tam postavili a to město na to zjevně jako asi teda peníze mělo. A dneska, kdyby, jsme, kdyby to někdo řekl, že takový záchodky chce postavit, tak jako No, tak tak, budou zavřou anebo to bude stát 100 milionů, no přesně. Nám chtěli na na, na pokuty, straně, ne. na Petříně chtěli stavět, uh, pánové z kauzy do Zimetr, někteří. Tam chtěli stavět veřejné záchodky. My jsme pro tomu všichni protestovali, že nám nejsou ani potřeba, především. 5 milionů chtěli za, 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 za jako za tři záchodky a sklad vidlí, nebo hrábí pro pro no, zahradníka nějaký zázemí, no, nějaký No, 5 milionů nebo... za to chtěli a prostě nikdo to nechtěl, nebylo to na nic potřeba. Mělo to stát 5 me mega a byla by to kostka, jako. A v té Francii by postavili prostě Disneyland. <Anfang> a já jsem říkal, ty, ty, jak to je možný? Já tedy... A zase třeba to město se v tomhle zlepšuje, že víc a víc věcí soutěží, což se dřív taky moc nedělo. A že i taková drobná věc se může dělat. jako to jsou malý, rychlí lehké soutěže a přece jenom nějakou kvalitu se do toho potom jako dostane. soutěž. pořád jako v lidech je podle mě ten jako dojem, že to bude přesně takový, to bude to stát hodně, za to to bude úplně na a, a hnusný a někdo si na tom skvěle napakuje. to z toho, z toho čišelo každým soulem. A teda ty lidi, co to nejvíc tlačili, dneska se ve vazbě jako dozimetr, jeden minimálně nebo dva. Takže jako, jako, myslím si, že to jako byla spíš ta varianta B, než ta varianta A. Tak já zase myslím, že já jsem v té veřejné zprávě pracuji už chvilku, tak jsem v tomhle vždycky opatrnější tady v těch soudech. Myslím, že to je jako snadný říct, že, že to Uh, teď nehodnotím do zimetry, jo, ale myslím, že jako u řadě těch projektů to prostě opravdu někdy má jako obtíže, které člověk prostě zvenku nevidí, a že si řekne, že to je jako nesmyslný nebo něco. I, já, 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 jsem, pět, já, jsem, já jsem na vždycky. Ono jde rodinný dům, že jo? Jo, tě, jako, prostě já to jako... taky beru. Jako já, to, já, to, nechci obhajovat, já tím, museli bychom se dívat na nějakou konkrétní situaci, jenom že jsem v těch soudech jako opatrnější. Já bych tady ještě takový fňukání teda pustil, týka, série fňukání. Dříve a, pod, dříve a dnes, jako, jako, lidi vždycky, jako když já nadávám na tu současnou architekturu, a tohle jako vlastně není ani architektura, to je prostě zločin proti lidskosti, ale, ale tak jako jim, a říká, jak bys to jako chtěl, tak já jim jako vždycky takhle ukazuju tady tyhle obrázky, jak to jako vypadalo, já nevím, tohle nějaký liberec, Jablonec, co jsou to jako víceméně český města, jo? Tak, Takhle my jako upgradeujeme to, co ty naši předkové stvořili. Ale oni to teda nejsou, no to nutně nemusí být nějaký secesní barák s ornamentama. Já jsem teď dělal krásný, byl někde na domašlickou malý obci krásný funkcionalistický varák, který zateplili a prostě z toho udělali. A, no. a ještě natřeli na fialovo a plasťáky. A prostě no. jako z krásného varáku. Prostě, jako něco fakt Že jako vyhnul na to teď. Koneč. Já tomu, Ale tomu já vůbec nerozumím. To prostě já, já jako... No, protože tady nemáme absolutně žádný jako vkus. A tohle třeba je zrekonstruovaný nádraží, kterým se jako po osmi letech stavby v bruselském stylu Tohle to vypadalo dřív a mně to teda tohle přijde jako mnohem lepší, jako prostě, ať se nám nikdo nezlobí. Tohle fakt není jako upgrade. Tak je v tom, já bych, jako je asi otázka, architektura je vždycky otázka nějakého vkusu. Já jsem třeba jako nějaký staromilec, tak já bych radši to starší, ale zároveň jsem se naučil mít nějakou citlivost a otevřenost tady těm, jako... No a tenhle ten, můžem ten můžem prostor, tým prostor tým, jako tým, prostě, prostě není hezký. A mě spíš teda daleko víc vadí ten veřejný prostor, no který jasně, no, to toho, toho je, souč, to je myslím, prostě jako ty, jenom ty, levnej, ty, Ty stínitka, tam, no, no, ty střížky, no. pod který určitě prší stejně, že jo, to takže to si podívejte, jak vypadají ty nový stanice metra, který se prostě postavili poslední dobou tady. To je jako, je to, já vlastně tomu nerozumím, že se, na, jako je běžná věc, že se na stanici metra vypisuje soutěž architektonická, že to dostane firma, jako metroprojekt, která je skvělá na kreslení tunelů, ale nemůže to fungovat, takže někdo za odměnu dostane na kreslit stanici metra, prostě když dělá jako špičkový tunely, jo. To, to prostě, tohle to je jako, já tady tomu třeba moc nerozumím, já, jako. No já tomu taky nerozumím, no. to jsem Tohle myslím, v Turnově nebo někde. Tohle Liberec. Ne, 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 ne tohle v cizině. Ale tak to je prostě taky, že jo. A, takže nejsme v, tom, nejsme, v tom sami. Třeba v Británii si zdemolovali po válce strašně moc center historických měst podobnýma dobytkárnama, že jo. Jako tohle je prostě, jako jestli si někdo myslí, že cokoliv z toho je změna k lepšímu, tak jako myslím, že by se měli tlačit někam. Jo, prostě... A, mě přijde, jo, a tohle je nejlepší, to je. Tak tohle je silážní věž v Lanžhotě teda. A tohle je kulturní centrum ve Zlíně. Stá, jako typu si, že to pár set mega stálo. A v noci to hezky svítí, mají na to barevný světýlka. Tadyhle, kdyby zadělali pár děr, tak můžou si jak udělat v Lanžotě kulturní centrum a možná vyhrajou nějakou cenu architektonickou. Ale taky zase vzniklo jako plno dobrých věcí a mě je to trochu surový, já tomu jako rozumím, ale, já si ale, jako, ale... ne, primárně mě jde o tady tyhle ty věci, jakože jako že ne, opravdu nevidím na ničem z toho jako objektivně změnu k lepšímu. Jo? Prostě ten barák nahoře, ať si člověk myslí o prostě lacinejch jako ornamentíkách, co chce, tak je prostě objektivně lepší než ten barák dole. O tady tomu, že prostě ta ulice nahoře vypadala dřív líp, než vypadá dneska, prostě se vůbec jako, jako nemá cenu. Vlastně jako bavit, že jo. Věcí, že ale tak jsou, jak, spíš mě to totiž mrzí. Já si myslím, že ono se tady nedaleká líbeznice, tam prostě vzniklo pár fakt dobrých věcí v Břežany, takový ty příklady, všichni to pořád opakují. Břežany Takže, tady mám taky. Dolní ale břežany. Jsou nějaký, jako, prostě tak, taky tam není jako cokoliv, všechno super, ale jako je, tam nějaká snaha vůle to někam ve významné kvalitě dál posouvat. A mě spíš třeba mrzí, že se tohle daleko méně projevuje v těch velkých městech, kde na to je daleko větší jako energie a vlastně možnosti. Takže já mám pocit, že čím to město je větší, tím je komplikovanější něco co jako dobrýho udělat. A já to, ale na těch malých městech, já, mě jediný malý město, kde jako vlastně to udělali, dělají docela dobře, nebo dělali, nevím, jestli pořád ještě dělají, je to myšlo, že jo? No, tak to je a, skvělý, a, no. ale, ale to, já si třeba myslím, že třeba, to by třeba dneska s tím novým stavebním zákonem by to už taky nešlo, jako reálně. Ne, že tam prostě se plno věcí taky dělalo na podání ruky a prostě se to jako projednalo, bylo, bylo tam jako hodně energie, dlouhá, dlouhá jako vláda, dlouhý, dlouhotrvající řízení města jedním směrem, a potom to bylo možné. Ale že to hodně umožnilo i ty devadesátky, že prostě někdo jako věděl a chtěl a dokázal to nastartovat. Takže třeba dneska aby to, dneska myslím, že ta lito v tomhle třeba je neopakovatelná, že Kdyby se, jako se začalo dneska, tak to nedopadne takhle skvěle, jako to dopadlo. No. A to, tam myslím, už tady ani možná nejsou nechci, no. na té radnici nebo to? No tam ani nejsou, ale že i ty vnější podmínky se změnily no, no. jako natolik, že to je už je komplikovanější. No, no a tohle je další jako next level, prostě zase ty jako debaty, protože tak se dneska strašně řeší ty office buildingy, jak se musí být prostě eco-bio a, a a tohle je myslím jako oceňovaný, zrovna ne, to je ČS, ČSOB tuším a to dostalo nějaký, že je to zelený barák nejlepší a tak. Tak takhle to jako vypadá v reálu. Jako oceňovaná stavba, jo. Tam, a to je přesně o tom, co jsme bavili. Součástí toho, nebo součástí toho bezprostředního jako okolí je prostě nějaký stanice metra, tuším, radlická. A ta vypadá takhle. Takže oni si postojí hogofogo fogo barák, který teda podle mě vlastně moc hogo jako vlastně není. A, a kolem toho nechají tohle. A jako je zvláštní a teď zvenku, jo, to vypadá to jako, máme teda zelený střechy, jo, jsme strašně ekobio. A když se člověk podívá z vrchu, tak jako oni jsou zelený jako tak jako na parádu. mně přijde, že, že jako vlastně 70% střechy jsou stejně jako plechy, výfuky, klimatizací a sklo. A jako udělali si tam jako, na terase prostě, to, to je spíš, mně to přijde, že je to spíš jako estetický, než, než, jako, že by to mělo jakýkoliv ekologický účinek. A hlavně ale třeba i tohle, to okolí, jo, zase kromě těch tady těch hnusných prostě drátěných kamínků, což je zase prostě do doba potřebuji zítku, jdu do Baumaxu, maxu, koupím si tam tohle, jako, tak vůbec jako ten, už ten princip, že ze zadu toho baráku udělali cestu, když by se do toho baráku dalo zjít ze předu možná, a je tam teda úplně zbytečně vyasfaltovaná nějaká prostě 500 metrová asfaltka, která nikam nevede, jenom do garáže. Přitom mohla být z jiné strany a 400 metrů asfaltování by ubylo a mohl tam být park. Plus to, že jako by se, bych se tady v noci válít, protože to je prostě fakt jako temný, divný místo, kudy nikdo logicky nepůjde. Prostě, a takhle vypadá teda ten, to, to, tohle, tohle je veřejný prostor u od, architektonicky oceněného baráku. Vystě... Ale on je než ten barák, jo. to je právě no, to, co jasně, no, jasně. mě vlastně, mě tohleto, jako je to... tohle mě taky mrzí, já nejsem ne opravdu dalek toho se pouštět, rozebírat vnitřek té budovy, protože vím, že je v občas velmi těžký vlastně vyhovit všem těm technologickým parametrům a všemu musím, vlastně, že to jako vlastně, dneska je velký útr to do toho domu poskládat, tak, aby to nějak jako fungovalo. A to, co vlastně mě v tom na to mrzí daleko víc, je právě to, že u nás často a zase myslím, že to není hodně neochotou, ale vlastně úplně přesně vidíte, kde v tom městě jsou jako ty vlastnické vztahy. Protože to je to, že to má prostě jiný vlastníka. A že, že nemáme mechanismus, jak dojít k nějaký rozumné dohodě a udělat to třeba najednou a zvednout jedno i druhé. A tak tady zrovna vlastníkem města předpokládám. Nebo, vlastník nebo, je město. Nebo, nebo dopravní podnik? Tady vlastník asi, já ne, taky v nejsem, buď to dopravní těsně u metra, to bude asi dopravní podnik, ty horní. Ono to ještě totiž může být, takže část chodníků má městská část, část má třeba hlavní město Praha, a část dopravní podnik. My jsme dělali takový plánek profil ulice, kde jsme ukazovali, kolik vlastníků je jako v rámci té ulice a to máte třeba 18 jako, různých institucí, když chcete jenom předělat, jenom vlastně jakoby předláždit jako, ulici, schodníky, uh, třeba dát na strom, nějakou lavičku nebo něco, tak má, máte třeba jako musíte, máte tam 18 vlastníků a třeba na to musíte reálně skoordinovat třeba 50 subjektů, aby se to stalo. Takže je úplně šílený v tomhle. Jako, je, lidi mají pocit, že se v Praze nekoordinují ty stavby, ale to, co se děje, je výsledkem nějaký jako velmi těžkopádný, ale velmi často jako zoufali jako kdyby se nekoordinovalo kdyby člověk, kdyby tak se neděje už jako voda podmínky tak to má za dva dny hotový to je vlastně genialo no a kdo, kdo vlastně s tímhle teda něco může dělat? Jako ministerstvo pro místní rozvoj nebo průmyslu? Nebo... Ono to má, ministerstvo pro místní rozvoj primárně, jako ono to má dvě polohy. Jedna, jedna, poloha je ta státní zpráva a legislativa, a druhá poloha je to, to, vnitřní uspořádání města, jako ta veřejná, ta samozpráva, jako vlastně politici a jejich, jejich instituce. A je to takový, že na obou stranách je problém. A myslím, že, to je taková jako zastabilizovaná situace, kdy jedni říkají, no státní zpráva to musí lídat, protože politici jsou neschopní. A politici říkají, až nám rozvážou ruce, tak my začneme konečně jako něco dělat. A, takže my máme, vlastně, my máme fakt hrozně rozdrobenou. Ta naše veřejná zpráva je hrozně rozdrobená, ale strašně. Prostě v Praze je 57 městských částí. Vlastně úplně šílený číslo. Teď 22 z nich má stavební úřady. No. To znamená, máte třeba 22 dopravních politik, co se týče parkování reálně. No. A do toho máte těch 60 orgánů státní zprávy. A v tom vy chcete něco udělat, tak musíte teda jako Safra koordinovat, abyste aspoň jeden ten chodník nikdy předlážděli. My teď děláme, my jsme před institut, před kolik let je to strašný. V roce 2015 myslím, že jsme poslali do projednání projekt na úpravu ulice Vinohradská, jako důležitý, prostě jako městský tříd významný. A od té doby se projednává těma procesama. Teď je 23. A prostě to je jako věc, která... a jako, je to jednoduchá věc. Tam nedáváte nový dům, nedáváte tam jako nehádáte se o počti pater, jenom prostě musíte skoordinovat ty vlastníky, mimo všech povolení a vlastně pak vysoutěžit nějaký dodavatele a vlastně jenom předlážíte ulici, trochu upravíte na, ná, nároží, trochu někde něco učit. Ale je to taková jako vlastně lepší údržba. Jo. A stejně to je v tom procesu od roku 2015, jestli teď nekecá má něco podobného, teď je to jako 8 let. A vy tam vlastně nevidíte nic v té ulici pořád. To je bezvadný. No to je strašně motivační samozřejmě. Tady vlastně jsme se bavili o tom, tohle tam já pracuju. To je, to je dok dok v, na, na Palmovce. A takhle to z vrchu to vypadá, tylo, jako strašný styfy možná. Tam jsou baráky s terasama, a vlastně tam je voda, jacht, jachty tam přistávají. Ale v reálu tam fouká luzína, nic tam není, je Tam je chcíp tam pes, prostě ty baráky, když se člověk podívá na ty, ty domečky tadyhle dole. Tady to mezi tou menslovou a ta, to smrčko, nebo jak se jmenuje, To je jako úplně, já nevím, to říct slušně, ale ty, Tyhle ty rozházený baráky tam. Ale to je prostě, ale já jsem já jsem, jsme šli s dětma cvičit a a, přišli jsme dřív, než tam byl trenér, tak jsme se tam jako půl hodiny procházeli. A prostě to je úplný zlo. Tam prostě jsou ty baráky rozsypané jak čaj. Vlastně jsou mezi nimi nějaké pěšinky. Ty trávníky jsou absolutně nevyužité. Tam žádný dětský hřiště ne. Pravděpodobně, protože ty obyvatelé by nechtěla, aby jim zvali pod oknama děti nebo něco takového. No, ono to je zavrátka, má ono to je celý. No, no zapotku, je to celý, celý zavrátka, ono to ono to zavrátka, zavrátka to ale já tady mám fotku, no. pak myslím, že. Já, já jsem si to totiž nedávno, toho, co jsem si přesně nedávno no, no. fotil z toho, jestli to tam ještě na chvilku máte zpátky. No. Tam je takový, tam je přečerpávačka, no. když se zavře roky tka, nebo je no. povodeň. A z toho jsem si fotil totiž tam ještě druhá věc, je to na mříži. To je prostě, tam to má takový potenciál a je to hnusný a úplně mrtvý, jako no. nepřístupná věc. Vůbec a když se srovnáte, co vidíte jako v Kodani, jak se takovýmhle prostoru jako staví, to je nebe a rudy, to prostě to je jako neuvěřitelný. A jsem si to fotil a chtěl jsem to dával do nějaký prezentace a oni to nedělají, to tu tady nikdo nepochopí. Já, jsem, jako já řeknu, že je to špatný a dobrý, a oni teď, ale říkali, že to taky tak může. a zrovna tady ještě tady potřeba říct, že tady ten architekt, jako, se jako o něco snažil. Takže to nejsou jenom basic kostky, ale třeba na balkonech mají nějaký desky s nějakýma vy, vy, jako ornamentama. ornamenty na moderním baráku, to jsem úplně jako zíral, že tam vlastně, ale je to strašný vlastně. A teďka tam vedle toho je zahrádkářská kolonie, že to je na tom nejlepší. Je. Že to je prostě úplný bizár, jak to, jak to je jako postavený. Ale totiž na tom je nejhorší, tady se nejenom, tady se asi docela hodně lidí snažilo, aby to dopadlo aspoň takhle. Jenom já si myslím, že si nemáme říct, že aspoň tohle. Já jsem jako... a je to mě na nás no. že to jako je to je, to, je Měsím, tam to já jako já vlastně se, se já nechci nikomu říkat, že si nesnažil, protože nepochybně musel a hodně a dlouho to trvalo ale zároveň jako skonstatovat, že se to nedá dělat jinak. Mně teda připadá, že opravdu si nevidíme, jako, nebo že, že kráčíme jako dozdíl. protože tohle to prostě to je přesně vlastně úplně jako nevyužitej a vlastně zabitej kus města, který mohl být jako o několik levelů vejš. Ještě s takovou skvělou expozicí na tomhle místě, vlastně v centru města, tady celý ten Rohan budoucí, jako je, to je nádherný místo, který je jenom bohužel... A ty baráky dole, to je fakt jako čirý zlo. Já vůbec jako nechápu prostě, tam by šlo postavit těch baráků podle mě víc a bylo by tam víc zahrady. Jakože by to vlastně šlo udělat no, úplně jako na řádově líp. Teď tam není nic, že? není tam žádná obslužnost, to tam je jedna hospoda nebo dvě možná. Je to tak, ale my třeba máme ten parametr, který teď už se podařilo dostat z těch předpisů, což je takový jako ukázkový příklad je takzvaný oslunění, který teda platí v celý jo, republice Praze. A, a tohle to tady na tom krásně vidět, protože ten to, to, to říká, že musí 1. března na třetinu podlahy plochy bytu svítit hodinu slunce nebo něco takového. A potom je byt bytem. Jo. A my nevíme proč, jestli tam je méně roztočů nebo víc míru nikdy To je úplně, je to, jak kdybyste řekl, že auto je auto, když pojede 2. března po dálnici D1 rychlostí 80 km. Vlastně úplně to je jako podobná kravina. Ale krásně vidíte, že ten architekt potom musí ty byty natáčet, ty domy musí natáčet a otáčet tak, aby ty parametry někde jako splnil a vlastně mohl kolaudovat. A to je prostě něco, co opravdu, ale vopravdu nemáme dělat. A to je ten princip, tohle je důsledek jako toho těch stoprocentně vymáhaných norem. Protože prostě ten tam, možná se tam dobře bydlí v těch bytech, jo? já jsem uvnitř nikdy v žádném z nich nebyl, jo? ale ty byty mohly být stejně dobrý a mohly být ale v daleko lepším prostředí. Prostě to mohlo být celý pro jako kulturní, kulturně nová, jako nová kulturní čtvrtí, bychom se mohli ukázat tohle jako dobrý. A dopadlo to prostě tragicky. To jako je potřeba si navěnek přiznat. No. No. A... <laughs> tak já jsem tom jako v tom, další tam... věc jsou památkaři. Tohle zase fotka z mýho uh, starého bytu. Jsem bydlel na staroměstském náměstí. Tam jsou takové domy, které asi 20 let nakoupili nějaký izraelští developři. Tohle je on. Jsou, to, jsou to památkově chráněné domy UNESCO. A tady já jsem bydlel, já nevím, pět let. Pět let jsem se koukal, jak do toho baráku naschvál. Nas, doslova naschvál byly udělané díry, aby do něj chcelo. V zimě, v létě tam bylo leto. A aby jako ten vnitřek spadnul. Takže někdo si koupil barák za 200 milionů v centru Prahy. Nebo nevím, za kolik ho mohl koupit. A 20 let na něm nechal ve střeše díru. Čekal, až mu všechny se mu propadnou stropy, protože mu památkáři zakázali uh, tam vybourat něco a pravděpodobně nebo něco takového. A až to celý popadlo, tak řekli, že je havarijní stav, že to musí celý jako vlastně stejně zbourat. Zaplatili milion pokutu nebo něco, nevím, jaká je. To bude možná nižší, Jo, takže zničej barák prostě v, hodnotka, v, hodnotě stovek milionů, kulturní památku, zaplatí milion pokutu a můžu udělat hotel, jaký chtějí. A to ještě jako já jsem slyšel, a já jsem s jedním tím člověkem jsem bydlel v jiném domě, jako v dalším bytě v Praze jsme bydleli, byl bezvadný, měl od města, byl to jeden člověk z vedení tady týhletý, jeden ze zakladatelů dokonce. Tam měl na střeše, měl od města pronajatý doživotně, za, za to, že to zrekonstruuje, tak tuším, že měl pronajatý byt, celou střechu. Jediný tam měl mansardový střechy, aby, aby měl kolmý zdi. Měl tam jakuzy na terase. Na malý straně měl na střeše bazének. A kvůli němu jsme měli vejtah, skleněný, aby on měl vejtah do bytu. A, a měl maseraty, Myslím, že i Ferrari měl. To A kamarád architekt mi říkal, že mají Excelovou tabulku, kde to jako mají popsaný. Chcete vybourat sklepy v gotickém baráku? 500. Chcete prostě přistavět ze vnitrobloku něco? Zase nějaká sazba. Jako, myslím že jako, tam by jako to Ferrari a to Maserati bylo jako pochopitelný potom. Jo? A já jsem fakt, nekecám, fakt s tím člověkem několik let teda sdílel sdílel dům. Uh... Hle, já jsem taky slyšel příběh o tom, že byli ředitelé na magistrátu, který měli cenníky na dveřích a takhle to jako tam fungovalo, ale troufám si říct, nebo nevím o tom, myslím, že to je něco, co už já jsem nezažil jako v tom úřadě, že to jsou jako divočejší. Na té malé straně tam takových věcí, jako jsem viděl, a, říkám, tohle to zrovna... Jako v těch devadesátkách v tomhle vznikly hrozný věci. Myslím, že dneska se tohle třeba děje méně, ale to, že se třeba ty, ty investoři nebo ty vlastníci k tomu můžou chovat, jako že ten dům nechají v podstatě spadnout, to já teda vidím jako, tak, jako, jako velký zlo. A že prostě to, to, že to město v tom je opravdu bezubí, protože je, tak to je jako velká chyba. To prostě to A, jako... to nám i ty nějaký ty Italové, co to, je, taky v mě, podobně se chovají v některých případech, tak ty nám je v nějakých slabých holce říkali, že že se diví, že, jim, že by jim to neprošlo, třeba milá, něco, co dělá jako tady no. Ale když mi dneska řeknete, že takhle to nejde, že já nevím, teď jsou různé politiky, prostě musíš to být obsazený, musíš se tedy zvednout daně, nebo je to tak, že třeba velmi často je nástroj, že když si člověk koupí nějaký pozemek nebo majetek ve městě, a tak od toho města dostane nějakou hlutu 2 tři roky s tím něco dělat, a když to nesplní, tak oni potom různými způsoby Ovo to, ne, ne, že ho připraví, ale tak mu znepříjemně život, že on to buď to radši prodá, nebo s ním něco začne dělat. Prostě ho drsně, mu, daj mu nějaký čas, ale potom mu třeba vystřelej daně nahoru, takže se to vlastně nevyplatí už to jako nechávat jako být nebo s tím nic nedělat. Ale tohle já mám pocit, že zatím u nás kulturně jako, že to je neprůchozí a že která, kdo, kterýkoliv politik by tohle zvednul, tak by dostal teda hrozně že, že to jako je, to si může prostředit hlavu možná rovnou, že, že to jako u nás téma daně z nemovitosti se neřeší a přesně jako tyhle ty, to, že já mám a tak na městě, zase, já můžu se chovat jak pirát vlastně to. Na druhou stranu se tohle mě kolo. přijde, že by naopak u nás projít jako mohlo, protože ty lidi to všechny, teď jako je vlastně úplně bizarní, já jsem, já jsem zase na malý straně, tam byl poslední barák, to byl neuvěřitelný taky, tam byl poslední barák, který jako ruina, což už teda jako je vlastně zázrak, že už tam víceméně žádný jiný nejsou, ale byl tam krásný vlastně barák s obrovskou 300 metrovou zahradou a prostě podle mě desítky let. Byla to ruina, propadly se tam stropy, zřítila se střecha prostě a bylo to proto, že se nějaký dvě sestry nechtěli dohodnout, co s tím budou dělat, tak to radši nechali spadnout. To je šílený, ne? A já jsem za nimi jako byl a říkám, a to byl malý barák, jako, a mám tu obrovskou zahradu a jsem říkal, jo, já bych řekl, prostě na to seženu prachy, něco to koupíme, zrekonstruujeme to a něco tady prostě uděláme, to prostě úplně nádherný místo. A teď to teda opravili, ale už jenom to, že prostě tady lidi jako nechají spadnout, to snad postavil Santini nebo něco, jakože to byl ještě jako takovej, jakože fakt barokní barák, jako nádherný, a, a oni to takhle nechali jako zdevastovat a prošlo jim to a to si myslím, že jako prostě, ale jako tak to prodejte, jestli, jestli, s tím, jestli, se tady budete 20 let a pak umřete a budete se tady 20 let hádat se sestrou, tak to prostě jako vlastně prodejte, ne? Jako... Já si taky myslím, jako já si třeba myslím, že to město i v tom mělo mít nějaký nástroj, kde jako to může aktivně řešit a třeba přesně nabídnout vodku k té věci nebo něco takového. Nechcete to řešit, nezlobte se, musíte, anebo prostě se to nějak zbavte, jo. Ale nemůžete, jako jste ve městě a to není jako, To není váš prostor, celý to v okolí, jak si tomu chováte. Ale chtěl jsem poznamenat, že na druhou stranu, nebejt toho roku 89 a potom, jo, tak valná část toho města by možná aký dneska nestála. Ty baráky byly v tak strašným stavu, že opravdu ten, to i památkáři, kteří se brání kde čemu, tak říkají, že nebejt jako toho soukromých, těch soukromých investic. Takže by jako polovina malé strany taky dneska nemusela stát vůbec. Jo. Takže je to, Neříkám, že to město to nemá hlídat a regulovat, ale zároveň ten princip, že to jenom zachrání město, si myslím, nebo tak tehdy to bylo jako za totáče jako úplně v jiných rukou, tak že to taky nebylo jako úplně dobrý. A teď už se dostáváme konečně jako vlastně k nadávání. <laughs> Od nadávání teda k něčemu jako kde se můžeme bavit možná o vašem kontextu. Tady, by the way, to je to, to, je to místo, že? No. Uh, za tím plůdkem, to je ten dok, jak jsme říkali. <coughs> tady je vidět, že prostě ten, ta zeleně je vlastně úplně nepoužitelná, že to je jenom takový prostě no, je jenom voser je a ještě jak to je celý šikmý, jak se to bude blbě udržovat. Že? To, to, prostě, je, jenom bramí, je, no, to, to je prostě jenom vyhozený peníze. No. Uh, a ani to není hezký, jako teda podle mě. To... Ale ani to nezvyšuje kvalitu toho života no, no. tam. To prostě to tohle to nedává žádnou kvalitu. Ale přesto zase, když se taková věc třeba dohaduje, tak to často zaznívá. Musí být plno zeleně, klimatická zina. Ale třeba jako trávník ve městě, po mém soudu je fakt zlo. Pokud to není jako park, jako že prostě to louka, kam si můžete lehnout dekoráci, piknik, tak fajn. To je to drahý na údržbu, ale dělejme to v parcích, jo. Rýrá český. Ale dělat tohleto, to je jako fakt zlo protože to není to je k ničemu. Vy jenom, Roz, jenom, jenom plejtváte prostorem. Vlastně ne. nepracujete ze základní věcí, která pro mě je skvělá jako stín. Prostě ty budovy na dneska si musíte být všechno jako na slunci a potom si všichni pouty ty rolety, protože z těch bytek se aklimatizace. Nevíte, aklimatizace. To je prostě přece úplně bláznivý. A vytváříte tohleto. A ještě jeden kolega to dával dohromady, kdy mu nějaký nějaké výzkumy, ty, když jsou ty trávníky proschlý, to má úplně stejnou, stejný vlastnosti na začátku třeba první dvě hodiny deště jako normální dlažba. Ta voda prostě oteče. Tam ani nemá, nemá to ani tuhle tu funkci jako nějakou vsakovací nebo ochlazovací. Prostě ten žlutý vypečený trávník je prostě úplně to samé, jako kdyby se tam natáhl asfalt. No. A ještě jenom tak jako podotkl, jako prostě, jako, jak je to přenádherný, jo? jak se člověk podívá. Hnusný plot v první, v první, řadě. Prostě v životě by si nikdo v 19. století takhle plot neudělal. Hru... Dobře, brána. Hnusný sloupek, hnusný kamrlik, prostě nevím, co to je, taky nějaký, nějaký něco. Vedle toho hnusný popelnice prostě. Všude jsou nějaký úplně a jako tam je značka pěší zóna do areálu za bránou, jako prostě úplně zbytečná, prostě a ta značka stojí prostě 10 litrů, že ho, nebo co. To je prostě úplně přehlídka marnosti, jako. Je super, ta horská dráha, ten chodník, jo. No, no, jako jo, no, to je druhá věc, no. Je prostě, a, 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 tam je hnedka vedle druhý chodník, jako, do, jako že já přijedu autem do baráku a pak jdu 200 metrů k tomu baráku, od kterého jsem metrů. To je prostě, to je úplně prostě, a někdo si ještě, a, za to dal někdo 20 mega, že tam bydlí. To je prostě, to je. Ha, to je vyšlismus. Takhle to prostě vyšlo. A to, ale ty lidi v tom chtějí být. To mě přijde úplně to. jako zvrácený. No a tohle je prostě jiná nádhera. Prostě někde jinde, že jo. Uh, to je, Ježíš mora, Makro tam je. Jeremiášova někde, to ulice. To je prostě vydrholec, že jo. Co to tam je? Tam jsou někde řepory. Řepory, kousek, ne? Prostě někdo to prostě poskládá zličná. kostky tak ono prostě dneska je těžký. Já jsem tam byl v noci, já jsem byl v noci od nějakého chlapíka si něco koupit na inzerát. Já jsem se tam bál, tam nikdo nikdo nebyl. Já jsem chodil po těch ulicích, hledal jsem ten barák v tom bludišti, který teda ten je jeho. Teď ono to nemá nikde ani vchody, že jo, vlastně, takže jsem nemohl najít ty čísla. Já jsem, jednak to je bludiště pro auto, takže tam člověk věde a teď tam je nějaký systém jednosměrek a různých obloučků, který má jako, je strašně těžký se dostat tam, kam potřebuje. A když už tam vystoupí, tak tam se konaně pět stejných baráků, všechny jsou otočený vchodem někam jinam, než ten člověk stojí zrovna. Takže musí obejít prostě deset barákovi našel. To je úplně zvrhlý prostě. Tak ono to je samozřejmě tohle to je náročná věc. No a teda tohle to je, to je no, no, to je, no. no, Tak tohle to je přesně dům, který se kroutil kvůli tomu proslunění. To velmi... já totiž tady ten barák používám v prezentacích takže že takhle to přesně nemůžu. To jsem úplně random našel, no. jsem no. tak na, na, Google Mapách jsem hledal, kde jsou nové stavby. A jenom ty sloupy třeba podpěrný. Co to jako je? To, jako, to, prostě není, to je prostě přesně místo, kde se budou válet bezdomovci akorát. Jo, kde to tam bude smrdět vlastně to tak určitě v tom budel někdy nějaký koeficient, někdo musel splnit někde nějaký parametr, přepočítal prostě 10% něčeho, musel někde vít. To, jako to v tom úplně vidíte. Já, si, jako, no, já, bych se hodně divil, kdyby ten investor nebo ten architekt tohle chtěli. Tak to rozhodně není. Jo. Tady ten uchyl vlastně špatný architekt, tady ten barák. Ale to prostě opravdu jako... To prostředí samozřejmě, když je tam tlak na metry čtvereční, což tady evidentně byl, že to musí mít jako nějakou, nějaký HPP celkově, aspoň hrubou podle tak potom to dopadne takovýmhle neúplně jako zdravým řešením a to ještě má dost takový zvláštní náměstíčko uprostřed, který je zvednutý od dvě patra, to tady není vidět, v od ulice. Jakože vevnitř s těmi Jo, takže, jako v tom nitrobloku, je to jako... A to ještě jenom, jak jsme se bavili o tom, že to stojí na tom sluníčku, no. je tam vedro, klimošky a to, tak vlastně ty baráky se dřív dělaly do těch bloků, protože na těch nádvořích, na, na těch dvorech byla zima, že? Tam jako byl, tam byl stín hlad A ty baráky no. se větraly tím, no. že? že tam byl vznikal průvan z toho dvora. Se no. Proto se ty baráky, jak stavili, to se dneska vůbec nedělá, tedy to vůbec nevědí. A my se toho to honíme klimoškama. A vlastně člověk, když bydlí někde na, Žižkově, na tom nebo co, co my, máme barák, že my tam mám, máme barák gotický snad, jako, a ten má malinký prostě jako dvoreček. A prostě já nemám klimošku, nepotřebuji, že prostě odevřu okna, odevřu okna do dvora a mám tam průvan. A prostě a je to vyřešený. Nízko, ale, ale ten náš barák by žádným energetickým štítkama neprošel, protože máme metr tlustý nezateplený zdi. Jo, prostě ale už jenom třeba, teď je docela dobrý příklad na tom Andělu, jak se staví na čtvrtná, že To na tady smichově. mám pak taky, no. Tak tam aspoň se děje, jednak je tam nějaká bloková zástavba, ale aspoň se tam děje to, že, což musíme velmi ocenit od toho developera, že šel a má aspoň různý, nebo mají různý architekti. To je jako velký to posun. To se s tím bavil. To je jako aspoň, a teď pro toho investora to bylo dražší. Nejsme vůbec nějakým ještě jako optimálním tom, ale vývojově nebo evolučně si myslím, že to je jako velký skok dopředu. Ostatně tohle je taky blok, tam mohly být čtyři různý domy. Jako, byť ale v nějakým, tak že ne, čtyři různý domy neznamená, že každý jako je koncert. Jo? Nebo pak vlastně se by... Mě vlastně, domy. Mě vlastně, se líbí, když ten dům mě zaujme svojí nenápadností. Protože ty domy, to město má mít jako významný domy, ale za prvý si myslím, že to má být vždycky nějaká veřejná instituce, nebo to místo v tom, v tom urbanismu, v tom městě, musí tomu jako odpovídat. A potom nechce jako, to je, to je, to je vlastně, jsou to jako nějaký majáky nebo nějaký symboly, ale musí to mít jako logiku vlastně, proč to tam je, neže já mám tuhle parcelu a řeknu, tady se chci předvízt. Jako. A tak oni to třeba i dělali a předvedli se třeba tím, že na to měli nějakou sochu od, Miko od někoho, že? nebo prostě. No ale bylo to vlastně ten. Malbou od Mikuláše. Vlastně ale jste si neměl všimnout, že tam ten dům je a když je kolem, tak vás potom nějak zaujme třeba, že je vlastně docela dobrý. Ale no, není to takový, že vás to praští. Když jde, ty třeba u výstaviště, ta ulice, co vede směrem k u prostě od řeky, od, jak je tam, že o Národní galerie. Já jsem se vlastně teďka šel a koukám na ty baráky a tam prostě ty baráky mají nádherné fresky. A podle mě některý možná jsou fakt i od Alše. Ale vlastně to, se, co, se, se, se baráky, pravděpodobně, když tam je nasázených, to vypadá vlastně, oni to taky byli jako vlastně, dneska se všechno staví stejně, tenkrát se taky všechno stavilo stejně. Ale byly tam detaily a přesně, chtěli se vymáknout, tak si tam udělali, tam jsou nějaký králové český, nebo co tam jsou namalovaný. A vlastně, ale jsou někde vysoko, ten barák se podle toho pozná, ale když tam člověk jako jede, tak je to jenom takový hezký, prostě je vidět, že si s tím někdo dal práci, nebo ne, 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 ne z toho oči. A není to tohle? Mně tohle fakt jako úplně ty prostě symfonie marnosti, jako zbytečnost, jako prů, pod průměru. Jako mě to prostě, a nejhorší, je, že to je jako tady, no, prostě to je, jako mám na Žiž... Paneláky, no, které jsou nějak zateplovaný, bo, jako, A ono vedle toho to to jsou i Já právě nevím, a že tohle neví, a neví, to není, není to myslím, že tam, Já myslím, že, tady, to, že tam je nastavováno, no, jenom, moznam, že oni tam no. přihazovali vypatry, ale že to jsou jako renovovaný paneláky tohle, no, tak to je. Vždycky tady u, těch renovací, ono se s tím moc toho dělat nedá, ale mě tam vždycky fascinují jako ty barevní koncerty, že Temu vlastně jako... A tak ono, že, no, tadyhle, že to vlastně populární, populární, barvy, šedá, černá, co to je, vínová, nebo co to je? Tak... No, jako prostě, ale, ale, tohle, ale teď zase ten prostor, jo, prostě, jako co to jako je, cest, ta cesta ani nemá, jak to cesta ani tohle není jako... Je to daleko horší, že Stejná. vlastně ten, ten no, tohle, jako ty parametry těch ulic a... Trichtýř, jako, to no. není prostě silnice, to je trichtýř, jako prostě cho, chodník, jak... Ne, prostě to no je... Tom ale je vidět, ten, právě ty předpisy, městské předpisy dávají nějaký poměrny. to, jsou, to nejsou sofistikované pravidla, ty uliční čáry, to jsou, takhle se staví města tisíc let, akorát my to tak neděláme posledních 70 let, to je jako no. ten rozdíl, ale takhle se prostě staví města tisíc let, to jsou jako jednoduchý parametry. Stavební zákon ve Vídni si myslím, že je z roku 1930. A je to úplně v pohodě, protože to prostě funguje. A my máme z roku 2006 a vlastně nevíme, co s tím teď. A my proto my vlastně my trochu válčíme s tím, je to takový jako zvláštní mindset, že a to třeba říkají hodně stavební inženýři nebo nějaký technici, říkají, ne, všichni musí mít všude stejné předpisy, protože my se v tom potom nevyznáme. A projektujeme v Brně a v Ostravě, a kdyby tam byl jiný předpis, tak by prostě to jako budeme celý zmatený z toho, a kdo to bude jako potom řešit, a kdo to bude kontrolovat, kam se budeme odvolávat. A my jim říkáme, že, že to ale není jako o tom, že bychom chtěli jiný parametry vodovodních trubek nebo jiný futra. O tom to jako primárně není. Ale to město má nějaký charakter a prostě musí mít to, co jsou vlastně jednoduchý pravidla, který musí být pro to město jako daný, aby právě ten svůj charakter mohlo jako udržovat a rozvíjet. A to jsou fakt jako jednoduchý pravidla. A není to, dneska ta debata je taková, že máme celostátní, musí být jednotný. A Praha je divná, tak má výjimku. A my říkáme, ale to není po Praze, to je o městském prostředí protože toho, jako to, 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 jsou jako, to je o těch vinohradech a dejvících. To prostě ta urbání čtvrť prostě má jiný, jako jiný požadavky, než prostě má vesnická zástava nebo sídliště. A u nás ty stavební předpisy jsou dělané, jsou vyvíjený jako, momentálně jsou v 80. letech a jsou jako vlastně vymyšlený na ty panelové sídliště velký odstupy, mezi tím hodně zeleně a je to nějaký vývoj prostě je reakce na, na šílenou hygienickou situaci ve městech, ale průmyslový revoluce, prosím, to už je fakt trochu over. Jo. A prostě tím tady byl ten centrální plánování, to všechno vlastně v tom jako přežilo, tady nebyl žádný tlak prostě to jako posouvat dál. A Teď my vlastně v tom boji jsme znova a říkáme, to je o tom městském prostředí. Prostě Plzeň přece ta centrální místa v Plzni mají úplně stejný problém, jako když stavíte kus To není v Praze. To je o tom, že, to, že jako vy no. musíte podle toho to umět postavit kus města. A to je všechno. A nevím, jako my chcem, můžem A stavit přijde, pisíliště. že ty pravidla jako fakt jsou, jako, že by se tak napsat na jeden papír, ne? Jako v zásadě po ně to tak není, ale hlavně, to, hlavně jako nemusíme vymýšlet kolo. Prostě nestačí. My jsme stejně ty, ty stavní předpisy, které to byla jedna z prvních věcí, kterou dělal IPR, ještě teda s nějakým externím týmem, tak to my jsme nevymýšleli, my jsme prostě přeložili ty německý. My jsme, my jsme jako to přeložili, 80% toho je, textu je o tu, trochu se to modifikovalo v nějakých projednáních. No, protože prostě, a oni to taky ale nevymýšleli, to jsou prostě fakt, tak prostě v Evropě staví města tisíc let zpátky. Třeba ty základní parametry. No. Základní jako u, uliční sítě se navrhuje stejně, jako to se dělalo nový městě na Karla IV. V tom jako těch principech není moc velký rozdíl. Jenom dneska prostě nějaký, jako se tváříme, tak. že to jako... My jsme, tohle jsou tyhle ty zmiňované dolní břežany. Což jako mě, a to, o tom Adam Gebrian, který jsem jsem zval a nechtěl jsem přijít, asi, asi, asi si myslel, že na něj budu křičet, protože jsem, nemám rád architekty, ale tak prostě to jako tam byl a říkal, že to je vlastně jako docela dobře, že tam aspoň udělali to jako náměstí. A to je prostě mrtvý plac. Jo, to prostě není náměstí. To je jako a... To, to prostě to, to jsem jezdil v Google mapách jak vidíte že jo? tam za rohem jsou auta tam je mraky aut zaparkované chodí tam lidi a tady není ani noha tady mít krám podle mě je zatrest to jako to, prostě, to, je, to je prostě je, je to slunce, že jo, vedro, určitě tam bude. To, to, to má všechny špatné vlastnosti, jakýhle plochy. A, a, jako hlavně je tam klid, jak se u nás klidňuje Kliňujeme pořád. Je, to je taky, no. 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 Ale tak já si teda myslím, že to, spíš tohle to jsou jako... No a tohle je, k tomu je, vede, vazby, jo, jako, tohle si tohle myslím, tohle. že jo? to tohle vlastně horší. Ono tím ty břežany jsou specifický, tím jak je tam to early beamline a jak je tam jako vlastně specifický provoz. Tak ono to tam nějak funguje, ale myslím, že to je hodně size specific. A hlavně myslím, to, je, jako hlavně, ne to zase, si, teda je, jako hlavně to bylo. Myslím, a zase, jako, tohle, no, povšimněme toho. si barev. Jako, blbý, tohle, no, povšimněme si barev, jsou jako tradiční červená, šedá a bílá, jako, a, a doplněná vkusným pozinkem, jako. Jo, prostě. Jo, to jo, ale tak zase aspoň tam, nevím, když tam dělají tělocvištu, tak na co dělá starosta. Obou, ale jako, ještě, jako, jako jo, no. Takhle, ale takhle, ty jste kdyby jste... to takhle bylo jako všude, tak jsme už v oku zdál, jo. Tohle to prostě, já myslím, jako může to být lepší určitě, můžeme se o tom vždycky bavit, ale uh, myslím, že to jako, já teda nevím, jak tam, jak to tam funguje, ty krámy nebo nefungují, jako, ale aspoň je tady nějaká snaha o to vytvořit nějaký městský prostor. Nejhezčí na tom obrázku je to a, lambu a, aspoň, tam vrůbu, <laughs>

A myslím, že třeba tohle to spíše jako horší část, ale aspoň, Takhle jako mě přijde sympatický, že aspoň zatím je nějaká úloha a snaha vytvořit nějaký jako městský prostor, kde vím, že prostě tam můžou ty děti z těch baráků volně lítat a nemusí se bát, že jako, myslím, že tam to takhle třeba může fungovat, že to je nějaký. Jako... Ale co tam budou dělat, že děti na tom muzeu place, že to je druhá věc. A on tam pak ještě nějaký, jestli si je louka, tam jsou a nějaký a ty. No. Louka, něco, je ale to prostě jako... tohle, je, tohle, je, prostě prostor k ničemu, že? Jako si, kdo si tam sedne, na tu lavičku. A co tam bude dělat, že jo, prostě jako v těch 50 stupních. I, i přesto, že tam jsou ty stromy a tadyhle vodotrysk, který je vypnutý, protože aby se šetřilo vodou, že jo. Myslím, že to je hodně o tom, kolik lidí tam reálně bydlí nebo nebydlí. No. Že, že vždycky tyhle ty prostory fungují od nějakého množství lidí na hektar jako víc. Jako, a hlavně, ne? že musíš musí se tam tedy nějak dopravit, takže jako by tam muselo by prostě lidi je, jezdit autama a to se k tomu vlastně dostaneme k těm autům ještě potom. A tadyhle ten nový smíchov, jako, a teď se dostáváme teda k tomu organ, urbanismu. Já jsem už dlouho, jsem, a teď jako schválně, jestli moje jako představa amatérská vlastně se stotožňuje s něčím jako reálným, co se dneska teda prosazuje na IPRU. Je, vlastně jako že já, já, jsem na malé straně a tam neustále jsou lidi, kteří prostě neustále jsou proti, proti jakýkoliv nový zástavbě, proti jakýkoliv zadělání pro luk, který jsou ale pro luky po barákách, proti autům, proti dopravě a všude by sázeli stromy. A já říkám, když chcete na malé straně sázet jako stromy, tam to je prostě kamenný město, úzké ulice, všude jsou sklepy. A hlavně tam máme park jako 30 metrů, kterýmkoliv směrem výjdu z baráku mám park. Takže na co bych jako potřeboval tady, před, jako já zrovna teda před barákem strom jeden z mála. A, a, ale já jsem říkal, jestli se vám líbí v lese, tak se tam jako přestěhujte. Město je o tom, že má být zahuštěné, aby to všude bylo blízko, aby to jako fungovalo. aby ty lidi právě nemuseli všude jezdit autama, aby, protože prostě ano. to nebylo rozvolněné. Tak tady je příklad toho, že to teda někdo jako udělal. Ano, ale stálo to jako... A to je ne? To to dělá? Nebo kdo tohle to dělá? dělá sekira a my jsme teda se do toho hodně vkládali. Tohle to jako na to byl velký Vlastně, a musím říct, že oni byli vlastně na, na to, řekněme, na pražského developera byli v tomhle případě velmi jako odvážný a vlastně šli do nějakých větších nákladů a byli velmi, uh, my jsme jako vlastně se nějak snažili v tom uh, trochu směrovat a oni tomu byli dost otevření, takže to jako vlastně... Děkujeme, je to nejhorší možná teďka, že teďka do toho přijde ta strašná krize a oni to neprodají, nebo něco takového? Je to možný, že teďka teda nejhorší možný zastavili... období, no, protože všichni s toho mají panickou hruzu, že bude Brusel, takže jako nejhorší, že teda někdo postavil po 30 letech, se pokusil postavit opravdu město a teď jako možná ho to sestřelí kvůli tomu, že... Já si myslím, že vlastně tohle jsou, no pořád si myslím, že třeba takovýhle... Ono to nebude úplně dostupný bydlení tady, jo. asi to je potřeba si připustit, tak je to centrum města a ty, ty budou dražší a myslím, že tady se to asi ty, se to prodávat bude, pokud myslím, že velká část tady to už je jako prodaná dneska. Já jenom bych tady ukázal, že jo, oni vlastně, to je taky, že jo, právě to, já jsem se bavil s z těch architektů, o kterém jste říkal, že, že dělaj opravdu každý barák dělá někdo jiný, nebo jako že to, to nějak prostě rozázený, aby to přesně nebylo, že jsou to bloky monotónních nosných baráků. Není to natřený na červeno, mají tam nějaký materiály aspoň, ale v zásadě, když se na to jako já takhle podívám, tohle je prostě jak screenshot z počítačových hry z 90. Jakože kdy, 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 neměli počítače výkon, tak to muselo všechno hranatý. Jo, prostě je to jako lepší než nic. Na, na, je to zázrak vlastně v České republice, ale za mě nemá to žádný střešní relief. A to jsem tomu architektovi rovnou říkal. Říkám, hele, nemá to žádný střešní relief. on říkal, dobrý postřech. <laughs> máte úplnou pravdu, jako, a já úplně, no, ale tak jako, že i ty všechny baráky jsou stejně vysoký a vlastně vypadá to, jak kdyby to někdo uříz. A, a, prostě ty baráky dneska, tohle prostě vypadá jak, jako panelák, že? Tak, jako, tohle se prostě dělalo v 60. letech jako za komárů, jako po celém světě, to takový jako ten utopický funkcionalismus z prefabrikovaných polotovarů. Jo? Prostě akorát máme dneska trošku lepší ty polotovary možná tak ono to má, většinou to má dost ceny, nějaký to technický jádro a je to trochu jiná fasáda, většinou no. trochu jiná dispozice. No. A tak to ty vinohradský baráky zase taky, ale že? Ale jo? taky, no. Tak je to jako... Takže já si myslím, že to zase jako na tu soudobost je to vlastně jako velmi dobrý ještě výkon. Taky Tak je pravda, že třeba s těma střechama se dneska pracuje jinak. Dneska je snaha vlastně veškerý ty plochy udělat pobytový, tím pádem rovný, protože teď jako dřív to byla střecha. Ono není bez zajímavosti, že Vlastně když se díváte na ty staré činžáky, tak to Piano Nobile nebo tak jako ten domácí, ten vlastní většinou bydlel dole, protože prostě nebyly výtahy, že jo. Jako ty nejlepší byty. S prvním ne, myslím, a, a piano, Ano, většinou přízem by byl nějaký ten, ale jako hnedka vlastně bylo to jako to nejlepší, to bylo jako to reprepatro. To má nahoře, vyšší stropy. A nahoře pod střechou jako byla chudina pokud. No, ale dneska to se to jako otočilo, že dneska chcete být nahoře, mít výhled, vědět, jako je to jsou, dělají se ty lofty prostě, že je to jako... A jako dovedu si představit, že bych to tam udělal jako, okay. jako, nějak, jako, něco bych tam ostal, nebo minimálně bych nedělal všechny ty baráky stejně vysoký, třeba, že bych tam udělal nějaký jako, odstupňování, nebylo... tohle to třeba je hrozně zlá, jako ta debata vůbec, já vlastně třeba tu hysterii, co často také zvýšek těch budov, vlastně tomu moc nerozumím, protože v Praze se nestaví jako reálně. Vždycky se jako řeší debata o kontrapek, ale v Praze se nestaví jako vysoký domy. A jako 8 nebo 12 pater v nichově i v té standardní vysoký dům. Když s tím dobře pracují, když tam mají jako nějaké jako rozumné odstupy. A taky ty, ty, bloky mají třeba ten nárožní domy, jsou o něco vyšší, pak ono se s tím jako pracuje. A je kolem toho ale těžká debata. Když se děláme ten územní pár metropolitní, tak tam prostě výšky, výšky, všichni řečně pod tři patr. Ale když se chodí po těch, po těch vinohradech, tam jsou vedle sebe trojpatrový a šestipatrový domy. Běžně. To, jako, to, to není, že by to byla jedna Kolik mají třeba dvě. na revoluční? Jako, no, kolik... Na revoluční může být Ono taky závisí, ty novější domy z první republiky už mají nižší patra. Tam, proto, přijde, to tam Já myslím, že tam je telik... třeba 8 pater, tam může být někde 6. No, nevím, že, že jako mě to vůbec, no. jako přijde tak jako opticky, si říkám, že to nebude moc, protože vždycky, když se člověk vlastně podívá, tak ve většině Prahy právě ty baráky mají tak 4 patra. Třeba, no, jako, že... Praha je dvoupatrový město. No, no, no. Jako drtivá většina Prahy má dvě patra. No. To jsme jako metru. Ale právě, že na těch revolučních chodím do doktorovi a když, a když jdu pěšky po schodech, tak mě přijde, se úplně nekonečný, že tam je strašně moc pater a přijde, to nemůže odpovídat tomu vnějšku já si myslím, že tady by to třeba ty nárožní domy klidně o dvě, tři patra nahoru ještě smysly, Ale to je asi nějaká jiná debata. Ale mně hlavně přijde, že tohle jsou přesně, jako, a to, je, už je pak na tu architekturu a ne na ten urbanismus, Tady si myslím, že ten urbanismus je jako relativně, jako vlastně, takhle, takhle vypadají, takhle vypadá, Praha, hmm. jako... No to krajina nádherná no. tady, no. To je, to, je z, to je z Hračan, to vlastně. jsem fotil já, to, to je z Hračan... Uh, to je nějaký dlouhý sklon to je jako... No, jo, jo no. A je to možná hmm. nějaký nějakej výřez, hmm. ale, ale uh, za covidu, když byl ta, ta, ten lockdown, tak tam ještě nebyli žádný lidi, tak jsem si tak jako vyšel fotit. Ale prostě, že jo, jako komíny, no dneska už se komíny nejsou potřeba, no, ale vlastně takhle vepředu třeba tenhle barák je nádherný s tou velkou věží, že jo, a taky je prázdný někdo ho tam teďka jako rekonstruuje, to je barák 100 metrů od Karlova mostu, nádherný barák a je prázdný. Už jako roky. To je prostě ne, jako 30 let po revoluci na takhle lukrativním místě nedokázal nikdo ten barák jako zužitkovat. to je prostě, nechápu to, no, tady zase, že jako relief střešní malý strany. To se, taky jsem fotil, byl nějaký takový hezký smok, tak <laughs> jsem to, ale, ale, přesně tohle ty dnešní čtvrti mají a vypadají všechny stejně hlavně, že jo. No a teď se dostávám, ale jako vlastně se shodujeme, město by mělo být zahuštěný, Ulice no, jednoznačně, ale no, Jak, jako, dvory. Když to totiž, ale ten ne, neznamená, jako, man, oni, když řekneme zahuštěný město, tak na to lidi startují, že jako, děláme Hongkong nebo Manhattan. Ale zahuštění město fakt znamená Vosmivátorový dům. Vinohrady prostě. No. Vinohrady, no, no, jako přesně, protože to, to, je... A to, a vinohrady urbanisticky jsou jako OK. No jako, jsou tohle byste chtěli zase no dělat jsou na jíprů, Jako. No, jako moc rádi. No. Asi ne, jako něco ale jako tohleto, to, by, to, mělo být standard. Takže Porád prostě, takže prostě mě jsme tady v teďka 70 období prostě totálního failu. Jo, jako, a my ale a pořád hledáme dělat cesty. to samé, co bylo ve 30. Ano, letech. Ale pořád hledáme cesty, jak tohle dosáhnout. Taky pravda, že dneska třeba ty domy asi mají třeba v Berlíně, když se staví, tak vlastně na venek to taky jako jsou, jsou, to nový domy, ale mají třeba ty fasády dělené, ale je pod tím třeba nějaký technologický záznamy jako společný. A tak. Ale oni jako přesně tady s tím pracují, že vlastně drží jako nějaký ten rytmus a tak dále. Vlastně ty, ty monobloky, to je nejhorší věc, která nám může být. Takže blok, který je rozdělený na domy, jako nějaký optimum, na tom smíchově to je nějaký takový první velký pokus, který by teď, se, dopadnout teď, teď se, možná dotknu něčeho, na čem se neschodneme. No. Co, co doprava? Jako, Ještě říct jenom k tomu, no, no, k těm těm no, poslední no. věc. Ještě to, co mě vlastně vždycky štve, že ta výška je důležitý parametr, ale klíčový kor u těch solitérů jsou proporce té budovy. Totiž to není nejhorší, že když se třeba na, na, na tam vznikají nějaký domy od Josefa Pleskota, který on vyhrál jako soutěží a ty domy vlastně a byla hrozná hádka o vejšku těch domů. Jo. A Nakonec se teda uhádal, že ty domy se musí uříznout a ta hmota se prostě posunula jako dolů. Takže místo tří docela elegantních, pravda, vyšších jako domů na, na tom horizontu, jsou tam takový tři jako rozsedlí, že jako divný špalky vlastně. A teď otázka, jestli tohle to je ta, jestli jsme jako tohle, jako, to není vítězství přece, že Teda po mém soudu. No. Je je, jako... Já to chápu, jako, já ty obavy o výšku chápu, chápu. Vysi, jako tak možná teda ta... se málo jako říct na ferovku, nechceme tady megalomanský stavby, že Chceme tady prostě mít jako, nechceme tady postavit ani vysoký, ani široký baráky, chceme tady prostě postavit ulici z normálních baráků, To možná... To, to tak určitě, to tak určitě je, ale jenom u té tak u pankráce konkrétně se ve, tam se vede, vlastně tam ten, ten pentagon, jak se tomu říká, jo? tam vlastně tam si dneska pět domů vysokých a vyjde si tam ještě jeden nebo dva, to není jako o tom udělat nový. Jako... a už tam jsou ty některý, že? Už tam, no, prostě tam je to vlastně jako, tam se hádáme po věci, které už jsou jako hotové, akorát se prostě vede celou dobu debata, když tam jsou dva zuby, jestli se to má jako dotvořit třeba do nějaký taký kopul a tím to uzavřít na tom horizontu, anebo, to, což je jako jedna teorie, a druhá teorie říká, ne, to je chyba, optimálně by to bylo jako odstranit. To znamená, už tam nic nedávejte a až to půjde, tak tyhle zbouráme. A teď vlastně to je taková jako před... Hmm, ale to je, myslím, že takhle ještě... Výškový budovy v Praze je vlastně úplně marginální téma. O tom to vůbec není. potřebujeme a to, jako, mě to ani jako netrápí. No, jako, já to malý vlastně stranem na to no. mám výhled a no. vlastně mi to tam trošku tak jako taky dráždí. Ovlášť teda ty, ty dvě, no to, talor, to, je. to, je fakt hnusný. Ale jako vlastně, kdyby to bylo hezký, tak mě to vlastně takové nevadí, že je to vysoký mě nevadí, mě vadí, že to je hnusný. Ale to, že to je teda taky smutný, no, že se tady postavili jeden mrakodrap a je zrovna hnusný. <laughs> jako, a, jako fakt, je fakt divný proporčně, je to, jako má, je, je to takový laciný prostě věc. No ale Doprava, to. doprave, no. Jako já jsem prostě... To je samozřejmě, jako, někdy, jako lidi nesnášejí auta ve městě někteří. Já teda mezi ně nepatřím, já prostě bydlím v centru a chci tam mít auto. A jezdím do práce autem, protože prostě obzvlášť dneska, jako když mi tam zavřeli na půl roku tramvaj, tak jako se do té práce ani nějak jako nedostanu vráky, dřív než za dvě hodiny. Nicméně, samozřejmě chápu, že jako, taky mě jako irituje, když to jako je průtah městem autama, to jako, ale já jsem si zrovna na té malé straně, což jako se dá aplikovat kdekoliv, tak jsem si opravdu úchylně, já jsem takový v tom jako statistický, analytický deviant, tak jsem Uh, si nomáždal mapu, spočítal jsem parkovací místa. Má jsem prostě, jak debil, byl, počítal autička na, na, na satelitní mapě. A zjistil jsem úplně neuvěřitelnou věc, vlastně, že ta malá strana má asi pět tisíc obyvatel, nebo mám strašně málo, je to jako, jako pár tisíc. A že tam americká ambasáda má víc parkovacích míst než ty rezidenti. Temu Když měn. budu počítat. Plus teda, a, to ani, a to, ještě navíc zabírá dvě na, americká, americká, a německá ambasáda zabírají dvě náměstí, kde se nesmí nic být kvůli bezpečnosti těch ambasád. Neříkám, že zrovna by na nich měli... No, no, na tom jednou jsou parkovací místa, jsou teda pro německou ambasádu, která má ale ještě dvůr a garáže Vlažským a něco. No, no, no. A americká ambasáda má náměstí, ulice, dvory domů a plus má na Petříně prostě obrovskou plochu, kde mají parkovací místa. A teď si tam ještě postavili nějaký podzemní pentagon a tam předpokládám mají taky nějaký. Takže americká masára má prostě více jak 100 parkovacích míst. A když jsem počítal prostě parkovací místa pro rezidenty, tak jich jako o tolik víc jako není. A když, když z toho výjmu ty veřejné parkovací místa, prostě, kde může parkovat každý za poplatek. Do toho započtu invalidy, další prostě hotely, já mám před, my máme třeba na, tam, kde já bydlím, tam jsou jako dvě ambasády, ministerstvo a tam prostě dvě třetiny parkovacích míst, no polovina parkovacích míst, jsou prostě úřednický parkovací místa. A jsou to parkovací místa těch úředníků, který říkají, že my, že se do města nemá jezdit autem a že my to děláme, a jako jestli na to máme zvyknout, a jestli mám odstěhovat někam jinam, když se mi to nelíbí, tak... Obzvlášť u dánské ambasády mě to úplně vytáčí do nepříčinnosti, protože dánský, dánský velisanec má spoustu keců, a jezdí do, do, práce na koloběžce a já mám před barákem e, pět parkovacích míst, které tam jsou pro něj. <laughs> jako, tak, no, no, tak, jako, tak, jako, možná, ať tam na modrou čáru a, a já, já mu budu ty jeho keci o koloběžkách věřit. A <laughs> jako prostě, takže jsem vlastně zjistil, že těch parkovacích míst jako ne, že je málo. Oni jsou prostě pro úřady, pro takovýhle jako vlastně hovaděny. A vždycky, když se ubírá, tak se ubírá z těch míst pro ty rezidenty. A ne ty návštěvnické. A ne ty návštěvnické, a ne ty ambasádové, a ne ty úřednické. Takže, takže, jako to mě. Ale jak to má být? Jako a, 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 ta malá strana je hodně specifická, tam to je fakt jako. A na druhou stranu tam je to vlastně docela dobrý, že ty baráky jsou malé, takže tam za stolik těch rezidentů vlastně není, takže tam to ucpání je zase úplně tak jako akutně ani nehrozí skutečnosti. Ale jak to má být jako na Vinohradech? Kde, kde teda ty baráky no. jsou relativně veliký. Jako má se to omezit v určitý stávající situaci podle já vás? Si... Nebo... Za prvý asi je dobrý si říct, že ta, ta modalita celková, že ta doprava v Praze vlastně, takový po, politicky populární názor, já si myslím, že doprava v Praze vlastně není moc problém, jo. Já si to myslím taky, dokud to řeb nezhoršilo. Myslím si, že problém vlastně je s nějakou údržbou infrastruktury a ze stavení nějaké nové infrastruktury, ale spíš tam, kde jako se to město rozrůstá. Ale ta řada těch západních měst nám závidí, že jezdí v Praze 60 lidí MHD. Je to prostě pro ně často jako nedosažitelná. To jsou jako jejich, jejich jako nejsmělejší plány, že budou mít 60 jako dopravy v MHD to, co prostě Praha má. Takže v tomhle my jsme opravdu vlastně jako top. Jo. A i proto si myslím, že to vlastně moc problém není. O to parkování samozřejmě nějaký téma je. Objektivně v Praze počty aut přibývají. Praha má jedno z nejvyšších počtů aut na počet obyvatel. To jako není... Jako může... na světě nebo... No, myslím, pár? že v Evropě určitě. V Evropě si myslím, že jsme první možná. Jo. Je opravdu tady jako vysoký počet aut na počet obyvatel. a hodně přibyli po roce 80. Když se stavěly sídliště panelové, tak se počítalo, že bude jedno auto na pět bytů. To bylo jako za, za, za co to táče, tak, tak bylo, že čeká, čekačí doba na Skodovku, vlastně prostě 10 let. A, takže v tomhle vlastně ten, každá část toho města má diametrálně odlišnou, odlišný problém a musí se řešit jako Dle toho místa, dle toho urbanismu. To znamená, nedá se říct, mají se počty parkovacích míst ubírat, má se zdražovat parkování. Prostě to jako to plošní řešení si myslím, že žádný není. To, to prostě se nedá jako z to, toho se jako nedá dosáhnout. Úplně klíčová věc, co se v praze bohužel moc nedaří, je, že. Jak to město je rozdrobený, tak ta zrovna doprava je věc, která voprava. to město je jeden organismus a ta doprava prostě je pro ten organismus, jak to je jako jedna doprava v celém městě. Neexistuje doprava na Praze 1 a jiná na Praze 5, prostě ve že by byla předěla, to, to, to tak není, ale to, ty dopravní opatření se takhle chovají velmi často. Současto je to mix toho přání městské části s magistrátem a ty vlastně jako ty dohody jsou velmi komplikované, protože tu dopravu u sebe nikdo nechce mít, ale zároveň každý chce jako obslužit ty rezidenty. No. Ještě ty, ty městské části jsou v tom městě různě posazený, takže logicky prostě v těch, v těch hlavních dopravních směrech prostě různou úlohu. Já to se jí popisuje jenom proto, že vlastně na to se nedá říct, jak to má být pro, pro celé město. Já si teda primárně myslím, že zrovna tahle věc by měla být řízená z toho města nebo nastavovaná z toho města centrálně, protože to je, jak když máte tělní oběh, nevím, krve nebo čeho, tak taky nemáte v jedné ruce nastavený nějaký druhý. Prostě takhle to je jako, myslím, že to je alfa, omega a ten hlavní problém. Jo. A, a stran toho parkování, myslím si, že ty návštěvnické místa by se měly asi postupně nějakým jako přiměřeným způsobem redukovat, ale není možný, to, to dopravu, nebo není možný mít auto město bez aut. To prostě není možné, nebo o tom jsem přesvědčen. A myslím, že to je prostě jenom o nastavení nějakého hodního mixu. Mě vlastně musím říct, trošku iritují některý z. Myslím, že ten svět takhle nestojí. Většina lidí v Praze, drtivá, používá všechny způsoby dopravy. Nebo já jezdím autem, jezdím já na skútru, jezdím MHD, jezdím na kole, chodím pěšky. Prostě... Já na kole jsem jezdil když jsem měl prostě... psa a jezdit no, na, na, na kole se psem na hovno. A teď na kole no. nejezdím, že když jdu cvičit, tak bych to kolo neměl kam dát. A paradoxně auto mám kam dát, když jdu cvičit. Takže jako jedu cvičit autem, protože prostě z práce, jako jinak bych tam mohl pěšky, zna, ale, ale, prostě protože to mám jako nějaký denní rutinu, tak prostě jedu cvičit autem, protože prostě opravdu to tím autem je nejrychlejší a mám ho kde dát. Kolo bych neměl prostě kam dát, mě ho ukradli. No ale jenom já tím chci říct, že vlastně ten, že takový jeden, jak se to tváří, že to je spor jako vejfukáři versus mastní tyče versus jako pumpičkáři, nebo tyhle ty, ty, kategorie vlastně si myslím, že moc neexistují a málo kdo fakt používá jenom jeden způsob no, ale je to postavený tak, že ty pumpičkáři mají teda automat, že který jsou jako militantní jako proti autům. Doslova militantní, protože nechtějí auta. A, a když říkají, že, že to tak ne, není, tak lžou. Jako prostě nevěřím jim ani slovo. A mnohokrát to jako prokázali, protože vždycky, když udělali nějaký návrh, jak to má být, já jsem se bavil s tím jejich uh, bývalým, jak se jmenuje, tak jsem mu položil v nějakém debatě dotaz, jakože řekli nějaký číslo, kolik má kde být aut, a já říkám, jak jste k tomu číslu došli. A on řekl, tak, Jo, takže to tolik jako k tomu, jako, jak, jak, jak jak jsou ty jejich analýzy a návrhy, co přednáši, jako to, A to, to není jediná zkušenost. Takhle. Ale nicméně, taky vždycky, furt jako militantně, ne, zrušíme místa a uděláme tam stromy. A já nechci mít před oknama strom. Já mám, to, to je taky druhá věc, co, že je strašně super, že, že máme ty stíny, jak můžou padat teda do oken z protějšího domu, ale že má někdo dub před, před barákem, ale zomu větve do okna a má v bytě úplnou tmu, to je jako vlastně nevadí, protože dub stíní jinak, než, než, než barák naproti, že No, to mě jako, jako přijde jako vždycky strašně výborný. Ale každopádně, co s tím, ale jako, jsi, ale já, mě jsi, přijde, jsi, že by to no, jako šlo, ale. Já, já jsem, si, no, furt říká to dánsku jako strašný příklad, jak tam dělají dobře. Hmm. A je pravda, že v té kodani jsou prostě vlastně baráky, které nemají jako parkovací místa. To jsem... A na druhou stranu já byl v kodani autem a úplně všude jsem tam tím autem mohl vět. Jako, že tam nebylo žádný, jako sem nesmíte a blá, blá, blá. To mě jako překvapilo. Já vlastně myslím, že jako Praha, pravda, že nemá vlastně moc takových těch parkhousů v nějakých těch centrálních částech. Nemá nějakou síť, kde by se to postupně, jako, dlouho první semafor, když člověk je od Brna, tak by byl až centru jako na Václaváku nebo na Pavláku. Že? To prostě, my vlastně nemáme tohle, že by člověk v tom městě jako postupně někde mohl to auto nechat a přesedlat někam jinam. To, to tady moc není. Ale Uh, myslím si, že, že, by to vlastně mělo být možné, ale že zároveň že to nemá být jako nárokový. Že prostě, když teda chci jezdit do centra autem jako návštěvník, za to, to prostě mám platit jako adekvátně, když mám nějakou jinou možnost. Jo. A třeba v té korani to je tak, že, tý, že tam vlastně není nárok na to parkovací auto před domem, ale v té dané čtvrti je prostě parkovací dům. Takže já třeba denně jezdím něčím jiným, nebo prostě když a je autem, tam opravdu, tak je, to Já je tam. jsem se řešil, já jsem jsou fakt tam. viděl baráky. Oni prostě kam nej, tady jsou není tam Jo, ale oni většinou místo. mají v té čtvrti nějaký parkovací dům, který oni ještě většinou staví tak, aby byl, kdyby se něco změnilo, tak aby byl modifikovatelný na něco jiného. Ale je to prostě parkovací dům. Akorát, já když chci někam jít autem, tak musím mít 10 minut pěšky k tomu autu třeba. A můžu si zajet před dům, naložit si, vyložit si a zaparkovat zase tam. A to se u těch nových čtvrtí dá dělat. Myslím, že to je nějaká cesta jako rozumná, ale zároveň to se nedá udělat na malé straně. A ani na Vinohradě. Ale, ale, prostě... ale kdybych stavěl ne? nový Vinohrady, že, když budu tady stavět prostě nový Anděl nebo mm -hmm. nový Smíchov nebo co to je tak jako že jo, podzemní parkoviště hlavně podle mě jsou strašně využitelné ty dvory, že jo? protože ve, dvorech se dá prostě parkovat a dá se na tom klidně udělat jako vlastně střecha a jako udělat to parkování půzovká ve sklepě, ale mi tam zvýšený střed nebo něco. Tam mě přijde, že s tím jde pracovat poměrně dobře a, a mně přijde hlavně, že, jo, že, tam není problém provoz v, těch čtvrtích, pokud tam nevede nějaká vinohradská, kde jezdí prostě mraky aut, ale tam je spíš problém jenom kam ty auta rád, když tam ty lidi bydlí, když jich je tam hodně. Že jo? tak je to, pak si myslím, že to prostě vždycky závisí na té konkrétní čtvrtě, ale u těch nových tohle to by, myslím, myslím, že je nějaký optimální model, nebo si, si jako na to zvykat, ono za parkování stavit dole, nebo jako v nějakých minus třetí patro, už je pěkně drahý, ten byt třeba na Žižkově to jeden byt prodlží třeba byt pro, o milion korun už. Tam na malý straně mám garáž, no taky A byl ten byt to jsou prostě takovéhle částky, který zase nikdo třeba není ochotný platit. Jenom ten člověk má teda akceptovat to, že prostě pak nebude stát před tím, před tím domem a bude stát někdy daleko. Prostě je to jako nějaký někdo tu volbu má no, ale, ale a může ji udělat a myslím, že potom jenom, jen, myslím, že prostě len, v takovém případě normální, že se to nemá dělat jako militantně, ale že když už to využívat chci, tak je v takovém případě normální za to platit. A no, myslím, ale že parkování pak, v Praze vlastně je doslevný. Ale ono se pak děje to, že se dějou takový ty sabotáže, že jo? Třeba teďka a nechci jako naštvat lidi tím, že budu formulovat o malý straně, když bydle někde jinde, ale ono je to jenom prostě příklad, je to všude. Prostě teď se udělá jako rekonstrukce malostranského náměstí, kde se prostě sebere jako reálně 50 parkovacích míst. Se prostě zmizí, nenávratně prostě. A teď ty lidi, to je jediné místo, kde ty rezidenti mohli parkovat, když prostě nenašli někde jinde místo. A ty jsou bez náhrady ty místa. A oni řeknou, ne, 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 tady prostě budou teďka turisti prostě mít místo k setkávání. A říkám, mám seru na to, kde mají turisti místo k setkávání. My máme místo k setkávání tady jako mraky. Já nepotřebuji chodit na malostranský náměstí, kde nic není. A prostě já, ale jako když prostě přijedu s dětma z nákupu, tak jako prostě jako tohle je poslední místo záchrany. A vy jste ho právě zrušili tím, že si tady uděláte jako nějakou drahou dlažbu zase za 80 míčů a pak tady budou chodit prostě pomatený zombie prostě na, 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 na cake parties. A a jako já neříkám, že má to náměstí být jako parkoviště primárně, ale tak jako tohle je takový jako bezohledný prostě jako vlastně modernizování do toho, jako že vlastně říkají, máte auto, tak to máte smůlu. To samé u té Vinohradské, když se tam uh, vysázejí další stromy. Tam se v některých ulicích se, jako tam jsou stromy a mezi nimi se vysázely další stromy. až ty stromy vyrostou, tak jako, když se jim tam ani nevejde koruna mezi ty, to jako některý z těch stromů skácejí. Co, prostě co, A samozřejmě na, na, úkor zase barkování. A tak jako, tohle jsou takové ty sabotáže, co těm motoristům jako vadí, že jo? Já myslím, že bych Měl, se to, je sabotáž, asi bych se musel. Mně přijde, že to někdo tém, prosazuje tém, na schvál, že říká, a... uděláme zeleně ve městě, ale, ale zároveň. Já, si, já myslím, že to je hodně ten, eh, s, velmi bych rozlišoval rezidenty a ty návštěvnické místa. To bych to prostě velmi tím, rozlišoval, jo. I proto vlastně si myslím, že a zase můžu někam jít autem, je běžný, že se někde v centru platí nějaký mýto a platím drahý parkování, když chci parkovat na Václaváku, tak prostě to jako, to, to není jako prostor, kde bych já měl nárok to dělat. Možná mám mít možnost, akorát to mám prostě adekvátně zaplatit. Jako, jo. Je v Praze možný, ale něco takového, jako třeba v Kolíně nad Rýnem. Tam člověk prostě dojede tunelem do centra, zaparkuje pod tím domem kolínským jo, jo, vyleze vejtahem tím, ven. No. A jako tady se furt říká, v Kolíně tam má všude pěší zóny. Já říkám, ale zapomínáte si, že pod těma pěšíma zónama ještě zpatrový parkoviště, jako je to A... pravda, ale to já si teda myslím, že tohle v Praze reální není. A prostě z toho Ani třeba centru, by nešla zapustit do země? No jenom z toho důvodu, že ten, to město prostě na to není úplně stavěný. Jo. Ten, v tom kolí nad Rýnem ti spojenci udělali hodně místa v tom 45. Když <laughs> to řeknu jako ošklivé, A to je samozřejmě, vlastně potom to město, když ho stavíte znova, a, už a, oni jste... ho zrovna, a ten je zajímavý, že to, kdo neví, že tam nebyl. Tam vlastně to město postavili na tom uličním plánu těch ano, ano, domů, co tam ano. vybombardovali. Opravdu. A dráty to samý. Jo. A oni vlastně udělali často i repliky těch starých domů, nebo něco, jim, a, a vlastně udělali moderní domy na těch místech, ano. kde stály ty staré domy. A jsou tam pěší zóny, ale pod tím fakt jsou parkoviště. Ale tím jsou A takhle to je v řadě těch německých měst. Nebo jako často ty, ty, ty u nás ty podzemní parkoviště je vlastně málo. A ve a... To je taky tak že, relativně, jako, že tam je hodně těch tunelů a tak. Je... no ano, no, tak, tak Mnichov je taky celý potunelovaný, vlastně tam taky jako je jo, v nějaké efektivitě. No. Ale myslím si, že tohle prostě, tím jak ta Praha je opravdu tohle jako velmi specifická v tom, že je, jako, že je fakt je zachovaná, tak v tom centru, já vlastně nevím, jestli to má nějaký prostorový řešení. někdo Uchodu. říkal, kdo jako je z politiky, že ty odesáci, co šli od válu kvůli k Motři a tak, ale že teda kromě Blanky měli teda připravený, že zapustí magistrálu v té horní části a že pod Václavákem budou parkoviště a takovéhle věci. A že to bylo jako celý nachystaný a že prostě... Hm, pak no, se to zapuštění magistrály jsou, byly nějaké jako úvahy a projekty byly i v té horní části, ale to, to, byly, myslím, že to byly jako víc vzdušní zámky než reální plány. Teda, jo, Ostatně byl, byl, i záměr na to udělat podzemní parkoviště na tom spodním austranském náměstí. Ale to prostě... A tam chápu, že zrovna tam archeologie a tak. No, no. no, na vás no, to, máte, na, tolik. na Karláku to máte to samý, tam se to taky řešilo, tam prostě taky to, jako tam vlastně by to mělo nějakou logiku, víc taky třeba na i že jako se tady tomu brání. A já si osobně myslím, že třeba tam v té části u nemocnice by to nějakou logiku mohlo mít, jako, když by tam ten prostor, který je velmi jako těžký a ta nemocnice má nějaký potřebný provoz, tak by to pomohlo, ale tam prostě třeba přes tu archeologii to je prostě neprůchozí věc. Jo. Takže tam byl tam Karla IV. kostel, co? No, s nějakým tam byl, tam dneska, krenoutama. tam, dneska před ty tramvaje, no. Tam, ale, <laughs> tam byla taková kaple, no. Tak jenom, že bohu, myslím, že prostě ty centrální části Prahy, starý město, malá strana, zejména tady ta Praha 1 je v tomhle prostě že, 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 to jako k nějakému velkému zlepšení nepovede. Ale taky, taky tady druhá věc, třeba ty garáže pod Rudolfínem jsou dost často prázdné. ono to taky není, ty prostě jako nejsou ty kapacity, které tam jsou rozhodně, nejsou teda stropově využívaný, no, což je taky nějak, nějaký uvazec, co se s tím dá dělat. Jako, ale že jo, mě třeba, já teda současnému vedení, nebo minul, poslednímu vedení vrahy, jako fakt, jako mně přijde, že mě šokovalo, když se otevřela blanka a trošku se teda ta doprava jako nějak poladila. Tak mě jako člověka, který opravdu žije v centru a jezdí, a autem mimo centru do různými směry, mě jako šokovalo, jak, jak se to skokově zlepšilo. Hmm. Jakože opravdu najednou cesta z práce na letiště, kdy jsme měli někoho vyzvednout, tak jsem si vždycky na to bral hodinu a půl, jako abych se dostal. Najednou jsem byl za 15 minut a říkám, co to je? A taxikář mi říká, to je normální, to teďka jako je v pohodě. No nastoupilo vedení pana Řiba a najednou prostě to zase nešlo, protože udělali všude různé ty jako místa k setkávání a, a, a zůžení a zúžení a sklidnění. A opravdu to, opravdu to tím zacpali, jako ale. A jako opravdu to bylo jo. jako skokové po nástupu jejich a po provedení některých konkrétních změn, se opravdu najednou ta cesta zase protáhla z 20 minut na 40. A jediný, jediný co se změnilo, bylo že někde zúžili celnici ze dvou pruhů na jeden nebo udělali přechod místo podchodu. A a t, t jsem si říkal, tak jako já jenom si myslím, že kolem tady toho je teda daleko víc jako emoční debaty a víc politické debaty, než by bylo jako záhodnou, protože to je víc vlastně technická a nějaká database jako otázka, zase jsou prostě studie, které ukazují, to, že vždycky, když se udělá taková věc, jako třeba otevření té blanky, tak dojde k nějakému zlepšení, ale to zlepšení se v čase potom vždycky zhoršuje. Ono to prostě jako generuje já nějakej... jsem nějaký. Jsem něco slyšel a já teda úplně... Je... Tak jako jsou. Myslím, že to je třeba tohle docela datově jako doložitelný. A teď určitě můžou být nějaký místa, které to třeba trochu zhoršej. Něco může být provokativního. Vím, že prostě kolem smetanova nám a stánků tam byla vlastně jako zábavná debata. A, a, ale myslím, že, v, že jako trochu té věci se málo, se jako málo počítá a hodně mluví u tady těch věcí, jo. A že dneska no to mně přijde taky no, že je to opravdu ideologická věc, no, ale že mě třeba... Ale myslím, že teda jako obou straně abych Aby no no ale dělal. já si myslím, že to je jako u mě, já, já pokud budu mít za sebe, ne. tak já jsem fakt člověk, který chodí něk, jako často pěšky, do práce s ním autem, protože prostě je to nejrychlejší, mám v práci garáž a doma garáž, prostě. A opravdu mám úplně debilní spojení MHD. Jezdil jsem na kole, když jsem mohl. A mám super spojení. Myslím, že cyklostezky tady máme vlastně docela dobrý, jak se vůbec brečí, že ne. Tak jako já teda vysky, když jsem někde, to, jak jsem chtěl, že tam na kole dojedu v pohodě. A, ale jako opravdu to, že země někdo konstantně 20 let dělá jako hajzla, co prostě svině, co nám ničí to město tím tím, tak opravdu s těma lidma nemám chuť se jako bavit. A rozumím, ale... a, a, myslím, že takhle to má mnoho lidí. A ještě ano. pak, jako když se mi reálně, když mi někdo řekne, a my vám to tady teďka jako vlastně zrušíme a budou tady, teďka vysázíme tady stromečky a jako vlastně já tam žádný stromečky nechci a bydlím tam a platím tam na ně. A, a, prostě, a, a jako nikdo se se mnou o tom nebavil, tak mě to opravdu jako vadí. A, a, tak, a myslím si, že to takhle má většina lidí a že, že, a že ta debata je opravdu jako ideologická a že těm lidem jako oni ne, nemají za mě jako ani zbladu vědy, jo, prostě, jako že Protože prostě jim nevěřím. Protože ty věci, co dělají, vidím, že dělají, jakože něco jiného říkají a něco jiného dělají jako ve skutečnosti. Já si teda taky myslím, že většina těch debat jsou ideologický, ale znova říkám, myslím, že nikdy jako obou strany. nebo možná, že jeden ideologický tlak vyvolává ideologickou alergickou reakci, že to tak jako může být. Jo. A, ale že jak jsem říkal, úvodem, myslím, že většina lidí dneska občas jede po Praze autem, ale taky všema jinými prostředkama, že to taky je o nějakém jako ohledu plnosti a přemýšlení. A vlastně si myslím, že jako racionálnějšímu využívání auta v tom městě se dnes, jako, nebo debatě o tom, nebo nějakým se vlastně nikdo nebrání, ale že to musí být jako, nesmí to být nátlakový. tím já se, se toto že, že to jako diktovat někomu, jak máte jezdit, No myslím, oni že oni jako nemáte, parkovací místa a řeknou, no ty lidi se s tím musí jak popasovat. A to je všechno. Jako, to, to nemá jako ten krok B, zrušili jsme parkovací místa, ale udělali jsme pro vás tohle. To je jenom zrušili jsme parkovací místa, to je super. a, a, a tím jako je to vyřešený. Jako to mě přijde jako... Ono to totiž prostě je velmi nešťastný obecně v té dopravě, jak, je ten, jak s tím, jak se u nás dlouho povolují domy, tak úplně stejně to trvá v té dopravě a příprava těch projektů a podobně. A prostě to, co by bylo záhodno řešit nějakým jako komplexnějším opatřením, tak reálně se dá, se dělá per partes. Ty, ty se to postupně do sebe ty, to pucle jako spojuje a trvá to někdy nesnesitelně dlouho. A tím vlastně vzniká jako nesmyslný, protože vy přesně jste, dobře, tak tady to bude takhle a potřebuju to řešit jako jinak. Tak my, jako dejte mi to, jako ten, to komplexní řešení, pojďme se o tom bavit, jestli to funguje nebo ne. Ale když mi velmi často to město může, ne že by chtělo, ale může udělat třeba jenom jednu věc a druhou ne, a druhou až za pět let, tak to, potom je to jako to politické rozhodnutí, tak mám si říkat, že jednou možná se povede udělat obojí najednou, anebo udělám jako jenom A, nebo jenom B někdy v některých případech. Je tohle my prostě v tomhle jsme jak blázni, protože řadu těch věcí, které v vyřeší jako podstatně rychleji a efektivněji, tak my prostě trávíme jako u debat a vlastně potom nějakých dílčích opatření, které víc lidí dožerou, než, než jako víc problémů vyřeší někdy. Někdy no. to taky je smysluplný. Myslím, že to je hodně, Nevím, já bych za mě jako v tom byl, myslím, že by velmi prospělo, kdyby to bylo méně ideologické a méně politické a víc by se prostě počítalo. No, to mě jako vlastně překvapilo, protože říkám, já jsem si opravdu snažil počítat, jako opravdu jsem si čísla, já včetně toho, jsem teda počítal ty jednotlivé parkovací místa na těch, na těch ulicích v tými oblasti. A já se jako zjistil, že vlastně, ale to je nejsmutnější, že ty čísla jsou jako známý. Ono se jako ví, kolik bydlí lidí na Vinohradech, kolik je tam registrovaných aut a kolik je tam parkovacích míst. A prostě je tam, já nevím, třeba o 300 parkovacích míst méně, než je tam aut. A, a, je to tam takhle 30 let setrvalé. A nikdo to jako neřeší. Oni prostě vydávají víc parkovacích oprávnění, než mají jako míst. A ty místa jako nepřidávají, ale ubírají. A teď si jako říkám, tak jako to jenom chtějí těm lidem jako je dotlačit k tomu, aby prodali auto nebo se odstěhovali někam jinam, pokud ho potřebujou. To přece není jako ten přístup, tak jako buď to teda začnu, buď to, to zdražím, ty parkovací místa teda, protože u nás určitě jsou lidi, kteří mají nějaký fejkovej pronájem někde a díky tomu tam mají parkovací místo na jedničce a značku z jedničky a nemusí platit parkování. To sto procentě tam je takových lidí mraky. A, takže, takže jako prostě ono tak je to vyčištění systémů, jaký dalo svoje, no. že jako když si jako no, no. jako prostě to je... ale to nikdo neřeší, ale ubírají se ty místa, to mě, to mě jako vadí. Ale tak to už je jako No, jenom je to ten proto jsem říkal, že znamená, tahle věc má být řízená nebo jako dělaná z jednoho místa, protože to se prostě nedá dělat jinak. Jo? Jako jedna část se snaží něco zlepšovat, druhá část, teď on ty městský část, zrovna třeba i to parkování, prostě když máte, vám ulicí prochází dělící čára mezi městskými částmi, tak nemůžete mít jeden systém tam a druhý tam. a, no, část, a, druhý tam. a ten systém, jakože já s jedničkou můžu si parkovat, když si na jedničce nemůžu parkovat nikde jinde, jako to je vlastně nějaký absurdní, že já pak můžu jezdit. 500 metrů ke kotvě, na nákup, jako prostě s i když vlastně opravdu to mám jednu zastávku tramvají, a, ale naopak, jako potom, když potřebuji jet někam jinam, tak kde, kde to dává smysl jet autem, tak to, vlastně nemůžu, že? to Ale mh, jako vlastně, myslím si, že se na tom zase tak úplně Jenom, já mám rád Ardeko, tak jsem, jsem, se chtěl zeptat, jestli, se, jestli jako vám tohle přijde nějak jako přijatelný. A mířím tím někam teda, co přiznám. Tohle je, tohle je prostě no. barák jeden v Americe, Art Deco. A já se tím chci dostat k tomu, že nová klasická architektura. Protože to je nový barák. Někde, nevím, nějaký smyslovokulturní centrum. Ale tak mohlo by, to, mohlo by se říct, že to je rekonstrukce nebo je co. A podle mě to boží. Podle mě to prostě fakt art deco. A je to art deco, ale teda takový, že to takhle nikde nestojí. Jako, že to není art deco, že někdo udělal repliku, ale přijde mi, že opravdu to je jako kvalitní architektura. Tohle třeba někde v Londýně, tuším, udělal, zase je to nový barák. Z toho vnitřku je to vlastně vidět. Ale prostě takovýhle baráky tam stály okolo, tak oni mezi to postavili nový barák, který vypadá stejně. A mě jako na tom, dávám to sem záměrně, protože se dneska často říká, že nejde stavět, jak se stavilo dřív. Jakož ale ne, protože to neumíme nebo jako něco, ale protože to je nějaký jako morální zábrana, že to je prostě špatně a prostě v životě to se to nemůže stát. A jako já si myslím, že tohle je prostě boží. A nevím, proč by to nemělo jako jít a tady zjevně se ukazuje, že to jde. A dokonce to má jako, fakt jsem říká, nová klasická architektura, je to prostě vlastně hnutí a často se to už jako dneska dělá, že Maďaři to hodně dělali, protože tam taky měli za komáru zničených hodně baráků a teď je prostě za Orbána, tam je staví znova ty, co tam stály. Což je teda replika. A, a. Ale často prostě staví i v Německu, teďka i v Anglii, po těch brutalistních masakrech, kdy jako v centrech zničili baráky, tak jako vlastně oni ty bourají teďka ty nepraktický, debilní, brutalistní baráky, které často jsou opravdu jako v hrozném stavu a staví místo nich jako něco, co se tam hodí a co tam dřív více mě bylo. Co na tohle jako vy říkáte, když teda bysme v Praze měli... No, myslím, že to je hodně estetická debat, jako otázka nějaké estetiky osobní, než třeba toho, co institut má nebo nemá jako, prosazovat. A myslím, jako... jako Já že nevím. ve smyslu, Já... jenom, že do toho skočím, jenomže no. ve smyslu toho, že jako vy, když někdo bude mít parcelu a si tam tohle klidně postaví, že vy mu do toho nebudete kecat, pokud to bude... No to no, tohle... rozhodně nebudem no. Jo? nebudem, no. Takhle, jo. No. Tohle, jo? Mm. Jako my, my hlídám, Takže vá, váš, a to, to, mě teda vlastně jako, až, no my, jako... My, jako my tu ar, my architekturu toho domu to, nehodnotí to, to dom to nehodnotíme. To, vás to, nezajímá. Zajímá nás to velmi, ale myslíme si, že to není, že jako my máme se starat o to, aby ten dům odpovídal té čtvrti, jedna objemem, druhá k jako svým uspořádáním třeba vůči uličnímu profilu a potom při, jako přiměřeně tím charakterem. Takže já, kdybych si prostě na Vinohradech koupil blok prázdnej a chtěl tam postavit blok jako secesních domů, Čím, řáku, no tak, tak vy mě vůbec, vůbec nebudete házet klacky no, Myslím, že vám jako Greg zatleska, ale, ale vůbec nikdy vám to jako nebude blokovat. Tak to vlotnout. jako jsem vlastně čekal, že to bude trochu problém. Ne, to vůbec není problém. Jako spíš bych, rozhodně bychom třeba rozporovali, jak tam na začátku byla ta vila z těch hřebenek, tak to je něco, s tím bychom no, měli problém, no. ale jako kvůli objemu a kvůli tomu, co to dělá s tou, jako s tou, s tou lokalitou. Jo. A pak je, myslím, že to ta otázka jak nějakého vkusu, tak jako, no, to, ty, věci vznikaly v nějaké době za nějakých materiálů, za nějakých technologických postupů. Já třeba osobně úplně, jakkoliv jsem milovníkem těch starých baráků, tak nejsem úplně milovníkem jako replik. Ale když někdo a já vlastně chce, ten, jako ne, když úplně, někdo no, chce ale... ten, třeba jako zkusit ten, ten postup a ty materiály a ten styl, jako aplikovat dneska, tak jako nechtělo to, to Já jako taky si nemyslím, že je úplně ideální dneska jako dělat jako fakt repliky secesních baráků, ale že minimálně nějakou přidanou hodnotu současnou by to jako mít mohlo, ale přijde mi, že v tom je mezi architektama k tomu jako obrovský odpor, jako dělat jako něco, co připomíná něco, ale že vlastně jediný, co dokážou dělat je oholenou variantu toho něčeho, protože secesní barák je kostka, jako se oknama a se dveřma, jo, tam a se, se s ní barák z toho dělají ty ornamenty. A co oni tam udělají? V tom, udělají tam kostku s se dveřma, akorát tam neudělají žádnou fasádu a maximálně to na to natlučou nějaký plech. No, jako. Ono zase si myslím, že třeba v těch prolukách jako vznikají ať už nějaký transformace nebo i dobý domy rozhodně, jako i v Praze dobrý, který nejsou kostky, teď třeba docela dobrý, jestli od Holešovicích je skvělý barák od Pavla Hněličky, takový nárožák tam je to rozhodně není. Není to kostky, takový to s tím rezatým blechem nějakým? Tam? To asi nemá, že to asi nemá rezatý, to je takový oblíbený materiál, který já teda moc rád nemám, on to Kort, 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 korten se tomu říká, myslím, a... tomu to, že tomu Myslím, že to mezi, mezi ale něco takového tam taky mezi je. je. to je oblíbená věc a to teda já moc rád nemám, ale jako esteticky, než je, jako nechci někdo používat. Uh, ale že, že, to jako spíše to problém těch vzniků těch celých nových čtvrtí, kde se taky jde nějakou úsporou z rozsahu a kdy, prostě se to trochu seká k baťa cvičky, no. tak tam prostě to tak je. Ještě tadyhle u toho, to je, urban, to je sídliště, to je komunistický sídliště, já předpokládám. Uh, taky Jeremiášova uh -huh. vedle Makra. A to je, to je, prostě čirý zlo, podle mě tohle. A tam je ještě zajímavé, že teda mají v každém tom bloku mají mateřskou školku, že to jako aspoň je teda nějak, jako nějaká úvaha za tím je, ale vlastně je to přesně ono. Tam člověk vidí, že to je prostě změť úplně zbytečných silnic a chodníčků. Všude je to daleko, že jo. Nikde se tam nevyzná. Prostě, jako já, kdyby tam člověk šel ožralej, tak neví, kde bydlí, podle mě ani. A hlavně to vypadá jako, já tady mám, myslím, fotku, ne, tam byla jedna ta fotka, jak e, ty paneláky, mám to vypadá strašně hnusně. On takhle z vrchu to vypadá zajímavě, ale když tam člověk stojí, tak jsou všichni hnusný no, no, paneláky. to byla urbanistická soutěž, pokud vím, já jsem byl možná ještě v plenkách. To, to je peklo. No. To, to, to úplně, no, to je fakt hrůza, jako, to je prostě fakt děs. Jako, prostě úplně zbytečný, vlastně, jako tam prostě polovina toho asfaltu je tam úplně zbytečně. No. A, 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 nejenom, že tam zbytečně, ještě jako překáží a brání těm lidem, aby se rychle dostali tam, kam potřebují. Což mě jako, a to jsem se chtěl ještě zeptat s tou dopravu, a, a, to je, a to tady, tady v těchto těch nových čtvrtích, oni jako záměrně často blokují, aby lidi neprojížděli tou rezidenční zónou. Tak schválně tam dělají slepý ulice a různý prostě jako klikatice, aby jako člověk tam jako zabloudil, aby tam jako se bál vjet. aby jako tam byl klid. Takže oni vlastně na schvál dopravní překážky, aby jako za, nějakým dojmem klidu, ale tím jako komplikují dopravu, prodlužují vzdálenost, kterou člověk musí ujet. A, a, ale, a to jsem se chtěl ještě zeptat vlastně na centrum, nebo jako širší centrum Prahy. Mně jako přijde, že když přijedu jako do, do, na Žižkov, nebo na Vinohrady, nebo co to tam je, Vršovice, takže tam je, tam, teď jsem měl ve Vršovicích a to mě přijde, že přesně na schvál bludiště, přitom tam je ta jednoduchá čtvercová struktura. Jo. Ale prostě, když jsem se potřeboval dostat jako 200 metrů, jsem někde byl a říkám, potřebuji tamhle. Tak jsem zjistil, že prostě ujedu dva kilometry, abych to tam všechno obil. A říkám, panebože, proč prostě není jedna silnice jako tam a druhá zpátky a ty na střídačku taky, když jako těko... je to... Mně přijde, že by se Praha doprava o třetinu snížila. Kdyby se tohle to odstranilo. Protože já vždycky, když někam jedu, tak polovinu té trasy, co pak v tom cíli jezdím, tak jezdím jenom, že hledám místo, kam se potřebuji dostat. A když nejde zaparkovat a člověk tam jako musí kroužit, tak, tak vlastně krouží tak jako na čtyřikrát na další trasu, než by mohl. Takže jako, mně přijde, že jako třetina aut, co jezdí po Praze, jenom krouží, krouží a hledá parkování. A nebo jako se snaží dostat do místa, kde je kousek jako vodních a nejde to. Jako... T -t -t jako s tím se nedá jako... myslím, že to jsou dvě různý témata. Jo. Ten, že, je ve Vršovicích nebo třeba v nějaký tý, jako v tom rastru, že je nějaká, nějaká jako dopravní značení a nějaké dopravní řešení. To většinou bývá nějaká lokální úprava, která jako vlastně tohle sleduje. Jo. Že, že, ty auta mají vlastně to objíždět jinudy, že to je nějaká rezidenční čtvrt, která asi se to často jako, má. Je to snad to, to jako znepříjemný ten průjezd protože prostě se jako hledí na rezidenty a ne na nějaký... Jako no ale když jako mám 100 aut a mají ujet no. 500 metrů každý, nebo tisíc, tak jako reálně tím, jak kdyby tam mělo 200 aut, že jo? To se prostě, se to auto tam je dvakrát delší nebo prostě, jako je to o 100% se navýší doprava, to je prostě úplně absurdní. A to je, to je mor, podle, tady v Čechách je to mor a mě by jenom zajímalo si, opravdu někdo cíleně to jako dělá na těch když tam ty ulice jako plánuje, kde, kterým směrem se tam v nich bude No, jestli by nebylo takovým lepší v momentě tam dát zákaz mimo rezidentům a mít jako aspoň říct tak no. jako ne, jo, jako neskoušejte to nebo něco takového. A on to pak nikdo no. nekontroluje, takže to, zase to, to, si řeknou, že prostě to je taky bezvadný, že u nás je prostě přesně značka zákaz mimo rezidentům a já říkám, a, a pak jsem policajti mě tam dali pokutu. Já říkám, jste se posrali, ne? Tady jsou nějaké auta, které tady vůbec nebydlej. A mě dáte, který mu tady bydlím pokutu, že jsem půl metru překročil čáru kvůli tomu, že tady parkují čtyři auta, které tady No a my jim nemůžeme dokázat, že nejsou dopravní obsluha. A říkám, proč tady ta značka zraje. Mm. A oni ale tu oni. A já jsem to říkal, co to je jako tak. To je zase teda příklad český byrokracie. Tohle to vytáčí na tom, když někde parkou skútr hrozně, když se to nehoří, že všichni stání, tak na konci těch všichni stání vzniká takový trouhelníček, který je zpravidla vyplněný těma silnými no. bílými pruhama. Tam je moc skútr. No a já to tam vždycky dám ten skútr, protože já ho buď to zaberu parkovací místo pro auto, nebo ho dám sem a tam ne nepřikážím vůbec nikomu, ani chodcům nikomu. A vždycky prostě lísteček. Jako tady nemáte nic po Tak to mám, mám zabrat tady to místo prostě pro normální auto? Ano, tak je to v pořádku. A nepřipadá vám to jako úplně nesmysl, teď mi tady říkáte? Ne, ne, tak to prostě musí být, ale to nehodnotím. To je místní dopravní úprava. A to jsou takový, jako, no to je nevadí. Ale jenom, jestli, tohle to je něco jiného. Tady prostě vzniklo, vznikla nějaká jako veřejná síť komunikací. To je Žizkov, která je myslím, prostě, to je konec, jo, tady Žizkov, to je jarov, no, tady je smyčka okonec, na Jarovi, a, Tohle to třeba pro to město do budoucna je hrozný průse, protože tam prostě, tam prostě vznikl opravdu jako nepoužitelný kus města, který nemá vůbec žádný smysl. A teda troufám si, že toho bychom třeba dneska, jako že by to dneska neprošlo, že bychom to dneska nepustili. Je to jako projev nějakých úrek jako z, dřívějších časů. tam prostě protože... vidět, ta v tam prostě, vede cest... Proč, proč je do obloučku ta cesta, kurva? Tam tam je nějaký asi nějaký svah nebo něco takového ale proč to prostě je udělaný takhle ještě to má jeden věc, výjezd, je to vlastně slepá ulice no. tam si ček, no je to tohle to fakt je šílený jako to to urbany totiž, ten to, ani nemusíme se bavit o těch konkrétních domech, ale ten urbanismus tady toho kusu města je prostě zoufalý a nejlepši, je to že je to kus města a tím jsou baráky další že jo a k ním ani nevede cesta tam vede jenom nějaká pěšinka prostě písková jo? Prostě, takže když když chceš k sousedovi ze zeleného města tamhle do rohu nahoru tak jako ani ty prostě fakt úplně šílený. A je to luxusní bydlení, že? No, to, určitě, ale to jak prase, no. Tak ono to, to má nějaký ekologický parametry, ty, ty domy můžou být fajn, jo, ale jenom ten urbanismus je teda tragický. A tohle je moje rodné sídliště, tady, tadyhle v tom baráku nahoře ty kostky, jsem, jsem bydlel v tom prostředním. A, to, to je taky úplně pekelný zlo, jako, v reálu to vypadá ještě mnohem hůř. A tady prostě vidíte, třeba ty dva placatý baráky tam nahoře v prostředku. To, to stavili komunisti, ale Osmdesátky, to jsou, myslím. Tak prostě na tom by mohly být paneláky, že jo, normálně, když už. A ty tam se zabíjí, to, to je hospoda a prodejná potravin. Jo? A prostě úplná jako píčovina. Te teď všude jsou trávničky, ale jsou úplně k ničemu. Tam by mohli parkovat auta. Je tam málo parkovacích míst, ale všude jsou trávníčky, jsou k ničemu. Neudržovaný veřejný prostor, to hřiště tady to je prostě vidět, že tam jako v životě nikdo nic prostě neřešil. No ale já jsem zkusil. Spočítal jsem si, kolik je tam bytů, co a to bylo teda taky výpočet úplně úžasný, jsem počítal vchody, patra a, a kolik je na patře bytů. A začal, tohle je teda plánek toho, toho, sídliště. A tak jsem si jako spočítal, že tam může CCA bydlet tak jako 3100 lidí podle, těch, podle toho množství těch bytů. No a teď jsem si jako zkusil z toho udělat jako uliční bloky. Menší baráky s nižšíma patrama, protože prostě nemůžeme dělat osmipatrový že jo, normální baráky. A zjistil jsem, že by se tam vyšlo 3240 lidí, byly by tam tři parky, bylo by tam víc parkovacích míst a bylo by tam náměstí. a tak jsem si jako říkal, ty jako tady si myslím, že ty čísla, naši... co tam mám, jsou počty. Já vám pošlu naši knižku Ekonomie města, kde jsme se tady tím přesně zabývali. Dělali jsme vlastně výzkumnou studii na různé struktury ve městě. A jako vlastně nejhustřej nebo osídlený čtvrti jsou právě jako Vinohrady Davice, sídliště. Jako tam třeba na Vinohradech že je na, na hektar o 100 lidí víc, než na Jižním městě a všichni mají pocit, to jsou ty králikárny, tam to je prostě to samý lidi, ale tyhle, ty ta, ta bloková struktura totiž pojme daleko víc lidí a ještě v prostředí, který vlastně je skvělý. No. Je tam menší kriminalita, protože nesmysl. tam je všechno, všechno blízko, takže tam je všude, je tam hodně lidí. Takže... A, je, a ještě pro město na údržbu je tohleto daleko levnější, než udržovat ty no. nesmyslní zelené ty sídliš. Plus mají ty bloky, kde je ten stín no. a je tam ten no. průvan, takže tam je jako zároveň takže to chlazení. To jo? Tak rozhodně je, no. že, že v opravdu jsou jako že ty sídliště, vlastně tak taky pojmou hodně lidí, ale rozhodně jako nejsou to je to vlastně paradox, že to je vnímaný jako takový to nejintenzivnější místo k bydlení a rozhodně to tak není. A zároveň prostě ty, ty bloky fungují úplně jinak, co se týče nějaký té tý vybavenosti, obchodů, všeho. Prostě vlastně tam jako, nebo ta oblíbenost těch čtvrtí ukazuje samozřejmě jako na, na Dejvice, nebo na Letnou, nebo na, na Vršovice. No. Vršovice, jsou, Vršovice jsou čtvrť Prahy. Tam je 300 lidí na hektar. No. Na jižním městě je 160. A, přitom jako, a ještě takový ty lidi, co byli na těch sídlištích, tak říkají, no, já to chci mít blízko do přírody. Říkám, hele, já jsem na té malé straně. Jako, uh, tam máme že, uh, Petřín, to je park kráva, kampu park kráva, pak tam je spoustu parků, takových jako u těch paláců různých a tak. Uh, pak je tam střelák, takže já to prostě, já mám parků, že nevím, co s ním Právě Je zelená celá jako, prostě, a to je teda druhá ale pravda, že jako příroda, prostě, ale a, a když člověk nejde. bydlí, že jo, právě na těch vinohradech, tak tam má prostě rýgráče, svatopulka Čecha, prostě furt tam někde má něco, jako no, to jako, to jako, to jako to že, to. no takže, Ale ten, ten trávník mezi mám, prostě není příroda. No, není, no. No a ještě teda, já jsem pak kolega... udělal ještě vlastně tohle, že jsem jenom si vzal, jsem si vzal, že ty paneláky jsem jenom teda, přeskládal, jakože to furt budou stejný panelák, jenom se je dal někam jinam. A vyšlo mi, že to zase bude o třetinu méně místa zabírat, ale vlastně se tam bude líp žít. Protože tam bude prostě náměstí, víc parkovacích míst, prostě jako, já to vlastně, jako, kdo k tomu jako dospěl, jako co těm architektům a urbanistům jako jebalo v tom minulém století, že jako, jak Ty sídliště to byl jako vlastně důsledek mnoho let neřešení nějaký bytový a to krize. Ale to, ne, to a není fakt, pravda. To, to není jenou, ve Francii mají taky. A no, Americe ne, to zkoušeli taky. Zkoušeli, Ale to je zajímavé. Taky pobouzněný celá ta Francie, tady. jak oni to zkoušeli, tak ono to primárně to vycházelo z té reakce. Totiž ten, ty města, ty průmyslové revoluce byly vlastně po hygienické stránce na no tom úplně tragické. Vlastně to bylo strašné. dneska, když vylítě na Praze 1, tak tam prostě bydlelo třeba 14 lidí na hektar. Dneska tam je 100. Tam byla vlastně úplně jiná hustota lidí. To byla hlava na hlavě. Těch bytech, dneska, kde byt, to jsou výst, 100 metrových bytech, žilo prostě 10 lidí. Jako dneska tam žijou 4 a mají pocit, že mají malý byt třeba. A to byla úplně jiná hustota, a prostě šílená hygiena, jako nevyhovující podmínky. A proto vlastně nějakou tu to, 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 atenská charta, se, jako byla snaha na to reagovat a přistoupit vlastně k těm daleko solitéry, daleko od sebe, slunce, světlo, mezi tím zelení, takový solitéry v zelení, prostě že v jednom v jedním částí města se bydlí, v jiný se pracuje, protože no, jižní nevím, město to... tady, všichni se nám... My jsme na... Tady v jednom <laughs> se do metra, jenom do kolbenky, večer se vrátí zpátky. To, je jako, to, takhle to, vznikalo a to nebylo jenom samozřejmě jenom tady. To je no, ale jako bylo, to, komu... ale... Tak všichni ty architekti byli komunisti, že co tohle... Tam to bylo, jo, ale byla, ale byla to, to nějaká vývojová věte, v kterou ale oni překonali. A není bez zajímavosti, že oni třeba ty sídliště dost dramaticky prostavili. Oni to hodně zahustili. Švédsko, Francie, oni ty, jako ty panelové sídliště vlastně doplňují do daleko struktury, aby právě jako tady ty deficity dohnali a udělali z toho lepší kusy města. Ale to u nás, to je jako to někdy navrhnete, tak si můžete jim prostřelit hnedka. Za prvý ty, je to rozprodaní na ty SVEčka, tak film vlastníci určitě znáte. Jako to, no. to, to, se, to, prostě to je zamčený, tam se s tím nedá udělat jako nic. Jo. A vůbec, to, to jako nejde vlastně se dohodnout, že něco bude jako jinak. A druhá věc, jako toto to téma zahušťování sídliš, no to, to je jako, my jsme o tom chvilku debatovali a pak jsme si řekli, že to prostě necháme na další dvě generace a radši se budeme soustředit na ty brownfieldy, protože to prostě je jako, to opravdu jako, ne, že, že tam ty lidi jsou, jako jako, tam ty lidi jsou jako šťastný, ale že, mě, jako, já se občas, že jo, mám kamarády, co tam bydlej a když se s nimi o tom jako bavím, tak jako argument strašně často je, mám to blízko do přírody. Takže sedne na kolo a jede někde do lesa, co je kousek za, za, tím, ale, ale, to je jako asi vlastně jediný, co mi jako ty lidi řeknou. A oni tam jinak nejsou a do centra, že makat. Takže jako vlastně... no, tak na, na, kolo kole se dá na ten Petřín, že Ale totiž tam se bylí dobře často, ale mohlo by se tam být daleko líp. Tam by se totiž mohlo být daleko líp, než se bydlí jako dneska. Ale to, tohle samozřejmě vyžaduje nějaký tak nikdo nemá rád změnu. Teď je to, je to nějaký riziko, teď máme špatné zkušenosti. V devadesátkách jsme viděli to, to už teda vůbec nechceme, radši, to nechte, jak to je. A vlastně v, této debatě se teda podle mě reálně moc nedá obstát na nějakým sraze jako domovních důvěrníků, protože to prostě to je. To je to. jako vlastně taky, že já, tak se, já jsem tady z téhle prdele, nebo prdele milovaného mého rodného města, a, ale je to malý prostě město, že jo? A jsem ze sídliště, takže jako prostě od malička jsem se na sídlišti, ale uh, přišel jsem do Prahy a teď jako jsem přesně řešil, jako, a teď přijde mi jako vlastně ty lidi, jak mají takový zvláštní předsudky, že, že já jsem chtěl bydlet na hračanech, když jsem jako šel do Prahy, tam bydlel na Hradčanech že se zblázil. A, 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 teď jako jsem zjistil, že to má jako blbost, jako, jak, proč, to tam bude super, jako se, ten bydle na Hračanech je se super, bydle na Malých je super. A když jsme tam se ženou jako teda šli si teda dívat, tak jsme tam jako chodili pár dní, jestli tam teda jako všechno bude, jestli tam jako bude moc vůbec žít, jestli to není jenom pro ty turisti. A zjistili jsme, že jako, jako má to teda nějaký turistický nevýhody, ale když si můžu, když si teda vezmu v potaz jako množství non-stop heren někde, kde jsme byli předtím a na malý straně a vyměním teda non-stop herny za debilní turisty, který se tam motají s foťákama, tak si říkám, ty zlatý turisti. To <laughs> jo, prostě jako, že prostě furt je to lepší, než mít nějaký prostě ožralce, co se růbou před non-stop hernou, nebo něco takového. prostě jako, jako vlastně, to je jediná nevýhoda. Jinak dostupnost v obchodu, parky, všechno, školky, školy, všechno tam jako je. A ty lidi takhle ale stejně podobně uvažují jako i o těch Vinohradech. Že prostě člověk, co bydlí někde jako v Letňanech, si myslí, že na Vinohradech to musí být hrozný. A jako já to ne, jako to fakt ne. No. Já jsem se narodil na Korunní na Vinohradech a já vlastně bych moc nikdy nechtěl bydlet, jako než jsem tam, bude jak ziva, absolutně spokojený. Tam malá strana, já a jsem bydlel na Vinohradech, tam, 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 že pak tam, tam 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 jsem děvšel děvšel na jedničce v centru. A to má teda objektivní nevýhodu, že tam teda jako je málo zeleně a jako pro děti jako jsou. Když má člověk děti, jak tam je to takový trošku jako, že fakt tam tak nemají kam je to dlouhá, takhle asi to je těžší. Jako, no, že tam tam to, to je opravdu jako okolo, star, no. okolo Staromáku, to je opravdu jako tam to moc vyžití pro děti není. Ale malá strana a jako a všechny tyhle ty čtvrti okolo, to je super no. No a dostali jsme se jako nakonec na můj poslední slide. Čekal jsem, že to teda budeme mít větší konflikty. <laughs> Já bych vlastně mohl být i pr. koukám, yes. <laughs> ale ne, ne, jako trošku docela mě potěšilo, že většina mých jako amatérských teorií jako, má někde jako odezvu nebo základ v nějakých, jako, že jiní lidé chytřejší dospěli k podobným závěrům. To, to, jsem až jako nečekal. <laughs> a, a, a mě by jako zajímalo, co s tím jako dělat. kdo, kdo, by měl do toho kopnout, aby to jako rozjel, aby tady netrvalo deset let jako Jako vláda, ministerstvo, který, jaký zákon, nebo co by se jako Myslím, že se to jmenuje víc zákonů. Ten základ je stavební zákon, který je potřeba nějakým způsobem zjednodušit, což není tak To není potřeba vymýšlet, je těžké to jako projednat. A kde jsou je největší opozice proti tomu, aby se ten stavební zákon změnil? No jsou to jako brzdy. Fukuyama, jestli se tak jmenuje. Přišel s takovým hezkým termínem, který se jmenuje vetokracie. A to je systém, který je v takovém stavu, že zablokuje jakolik, jakoukoliv pozitivní změnu o přenastavení toho systému jako samozřejmě. A tady to takhle trochu je. Vy když chcete mění ten stavební zákon, tak reálně když jsem vyjmenoval, že je strašně moc těch dočených orgánů, tak nebo těch, těch razítek, tak když to zjednodušujete, tak nutně uděláte ze 60 razítek 3 nebo jedno, to je jedno. Když vyhodíte 50 lidí. Tak asi je primárně jako, myslím, že to není ani primárně o tom vyhazování, ale vy je připravujete o nějakou moc, jako o nějaký vliv vlastně. A tak jako já, když jsem prostě vláda, která má prostě s, s většinu, tak jako na nějakého frantu, co má razítko, můžu přece kašlat? Jako. si to myslím taky, ale chápu, že když jste potom na to ministerstvu, tak oni vlastně, to, jako ty ministerstva, oni jsou reprezentanty tady toho, těch razítek. To je jako jejich vliv, který uplatňují od těch měst. A je to taky, že je vlastně trochu nutíte, aby si vypustili rybník. A pokud se jich ptáte, jestli se náhodou nechtějí zrušit, tak se vždycky dozvíte, že se jako nechtějí zrušit. A Uh, to je už je pak trochu jistě, pane ministře, oni jako prostě umějí uměj jako zablokovat a zkomplikovat ty procesy, takže vlastně vám vysvětlí, že ta idea byla dobrá, ale vlastně nutně vede úplně k rozvratu našeho hospodářství, že to radši jako nedělejte. Jo. A teď, když člověk na to jako nemá dost nastoupí, no, tak vlastně se tím může nechat odradit nebo utáhat. Ono to jako... Já teďka někdo říkal, že, no? byl někde na ministerstvu jako astorka ze života teda. A, a... Byli na ministerstvu, ani nevím na kým. A že tam přesně něco takhle řešil. A teď jako vlastně ty politici opak jako poslali za so nějakým jako Frantou. Jo, to tady vyřešte s ním. A Franta tam měl kancel a říkal, ty on tam měl rybičky, jo, vlastně kytky. Ten tam bydlel už 30 let v tom kanclu. Jako. Ten tam chodil jako bačkurkách, měl to tam jako zařízený, že tam i spí asi. No a ten, ten jako se tvářil jako, že jako je tam pánem a říkal, no já s Petrem a já s Petrem a já s Petrem a furt jako, že a říkal, jako, jako s, jaký, s jakým Petrem furt. A on pak říkal, že to byl Petr, s Petrem kelner, a že mu dával jako najevo, že on je teda ten, kdo tam rozhoduje. A je kámoš s Petrem Kellnerem, jako prostě. A on říkal, aha, tak jsem pochopil, že ty borci se kterým jsem se před předtím, že jsou úplně zbytečný, že tady ten maník, který je ten se kterým se tady řeší věci. A ten tady má akvárium, kaktusy a jako prostě je to tady jeho bejvák a už tady je zjevně tak 30-40 let, jako no. Takže... Já myslím, že to je jako vlastně často tím, že ty rodiny jsou konfrontovaný s tou realitou, jo. Že, že, prostě optikou toho, já to na druhou, když se na to podívám jako optikou toho úředníka ministerstva, tak třeba u těch územních plánů mi to často řešíme, nebo s tím ministerstvem v nějakých intenzivních jako kontaktech a někdy v někdy věcných debatách. A oni to mají nastavené, takže prostě já mám 6 tisíc obcí, tak ty máš 4 tisíce územních plánů, všechny nemáš čtyři tisíce, jo? A všechny jsou pro mě jako stejné. Oni nerozlišují v tom, jestli to je územní plán Prahy, Plzny, nebo prostě Oloví, nebo Kopidlna, nebo Hory Matky Boží. Jo? To znamená, to je jako asi ten jeden základní problém, že prostě ty města objektivně jsou jako jinak velký a mají jiný problémy než vesnice. A po mém soudu je nesmysl zatěžovat vesnice pravidlama pro města a snažit se návodama pro, měst, pro vesnice řešit to, co je v těch městech. Ale o to se ta státní zpráva jako reálně snaží, protože říkají, všichni vy jste obec jako obec, všichni máte stejné podmínky. A teď jako tohle to třeba mě vytáčí, protože možná, že to v nějaké jako ústavní logice může mít jako ve finále jako oporu, jo? Ale takhle to přece nemůžeme jako myslet vážně. To jako přece nemůžeme, jako nemůžeme říct, že sice tady, nevím, hospodářský podniky, jo? tak já mám 400 letníků a škodu Mladou Boleslav tak teletník sám o sobě jako je důležitý, ale nemůžu říct, že teletníků je víc, takže prostě pravidlama pro teletník řeším Škodovku Boleslavy, když Škodovka Boleslavy je klíčová pro moji jako ekonomiku přece. A ty, ty města jsou dneska ekonomickýma motorama tady toho státu. A ten stát, co, na rozdíl od tom, jak se k ním chová Polsko a Německo a Rakousko, tak nám se prostě k těm městům se chová jako opravdu macešsky, nebo vlastně po mém soudu úplně hloupě, protože ty města dávají do toho státního rozpočtu to, ty rozhodující sumy. Praha dává čtvrtinu, státního rozpočtu. A pak se řeší, komu se kolik rozdá. Ale ty města by mohly dávat jako o 200 miliard třeba víc, To není. To mě. To mě. Přišlo jako, by to mě jako jo. Když jsme řešili s někým, s, s, to, co to bylo? No to jedno. že s někým jsem řešil, kolik jako Praha vlastně má výdaje na některé věci a kolik má jiný města ve světě. A zjistil jsem, že srovnatelně velký města mají ty výdaje mnohonásobně větší, protože mají větší příjmy. A ta Praha je nemá. Takže vlastně ta Praha opravdu jako. Jsem, je, je, je to možné takhle? Jako jestli je si to správně pamatuju? je to prostě u nás totiž ten, ten systém, tý, ten daňový systém, je hrozně demotivující pro ty, pro ty komunální politiky. Ať už starostu, jako Líbeznice nebo, nebo primátora Prahy. Jo. Protože. Ten to funguje tak, že vy uděláte nějaký rozvoj, všechny prachy, kam si opešlete na nějakou hromádku a někdo moudrý vám jako trochu pošle zpátky. Nic vám tam jako nezůstává doma. Jo. A to je prostě úplně klíčová věc, která dokud, protože když jsme se bavili o tom nákladovém nádraží Žižkov, tak tam ten starosta oprávněně na Praze 3 říká, hele, proč já bych chtěl tenhle ten zastavit? když já mě tady přivede 20 tisíc lidí, teď všichni mi říkají, doprava je blbá, parkování není, školy nejsou. A já jim sem vemu další 20 tisíc sousedů. Dobře, tak jim tam postavíte školy. Ale co já z toho jako mám tady? Co z tohoto, Já jim nemůžu říct, díky tomu bude mít tohle jako lepší. Protože za to, že, že to, jsou tam postaví, tak stát dostane 10 miliard a městská část nula. A tu prostě stát za to jako má asi něco dostat, ale zároveň tam musí být nějaký motivační faktor, protože jinak ten stát se k těm městům chová prostě jak hnědouhelný pánvi. To jako vytěží a pak možná pošle něco no, na rekultivaci. No, jako. A tohle to ty, pardon, a ty města prostě nemají. Jako starosta nějaký v Německu chyt, prostě udělal, rozjel se COVID a on tam natáhl onem fabriku Pfizeru na vakcíny. A dneska to je nejbohatší obec v Německu, protože ty prachy tam prostě zůstaly. Že? No, a já, ale já vím, jak jsem to, já jsem právě srovnával, že tady furt jako automat furt prudí s tím, že máme, že prostě ty výdaje na cyklostezky nebo něco. A já jsem si to koukal, máme tady cyklostezek ve zkušenosti, to tak jako zase tak málo, ale překvapilo mě, že opravdu ta suma, co na to, vy, na to vynakládají v Berlíně, je mnohonásobně větší. A já jsem si říkal, jak je to dopadle možný, tak dobře, Berlín má víc obyvatel, tak jsem si to jako přepočítal teda na, na, na jako na počet obyvatel a furt to bylo větší. Řím, tak co to je? Tak jsem koukal, jako, jak je ekonomická jako síla Berlína a Prahy. A to zase takový rozdíl nebyl, takže tím to taky nebylo. Říkám, OK, takže Praha je prakticky srovnatelná jako tím, kolik tady je lidí, kolik berou peněz a kolik platí na daních s Berlínem ale výdaje na tady tyhle věci jsou v Praze mnohem menší než v Berlíně, jak je to jako sakra možný. No tak to je teda další věc, no. Ale měli jsme ten, ten smíchov, jo, tam to je přesně ten jedno malý ten kus, který my máme spočítáno, že až to bude stát, tak ročně to státu, teď neřeším ty jako jednorázové náklady, ty daně, ale ročně toho státu bude generovat jednu miliardu korun. Je jedno Ta čtvrt. Ta čtvrt. A teďkon, když tohle to... Na čem? Jako, že na, jako... tak tam, jede, tam pojede jako nějaký biznis, tam má být centrála český spořitelný, tam jako to je, je jako nějaká administrativní čtvrt, někdo tam jako bydlí, pracuje, prostě to generuje nějakou, jako, prostě to dělá nějakou jako ekonomiku. Jo? A teď, jestli, když já to jako projednávám 15 let, nebo bych to v Měchově projednával 3 roky, tak je to rozdíl, protože já těch 12 let, prostě já jsem se připravil jako 12 milionů. no, přesně tak, no. A teď to je jako jedno místo v Praze. A to je jedno místo v Praze. No a když právě tohle to mi říká, právě vždycky ty úředníci říkají nám, no ale vy, vy, chcete furt nějaký jako extra. Já jsem říkal, jaký extra? To jsou, jako, to jsou vaše výplaty. To není, jako by prostě ty, ten, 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 ten města, a to není jenom Praha, prostě Brno, Plzeň, Ostrava, ty města jsou prostě ekonomický motory a ten stát jenom 21%. Já, tu, já, tady to taky vůbec nechápu. Já bych ministr financí a přijde mu primátor Prahy a říká, nesudí peníze, tak já bych řekl, to chci, Co mám udělat, že jo? No. Ale ta ale droba, když, droba, ale, se ale, ale tam neodehrává a, to... a ale... že to musíme nějak ty peníze přerozdělovat. Je, je, tam i to, že, to, že my tady máme jedny z nejdražších nemovitostí na světě a je to tím letím, které jednoznačně, že když tady prostě se barák staví 15 let v Praze, tak je jasný, že asi bude stát víc, než kdyby se stavil půl roku. A prostě tak jako tady všichni jako řvou, že jsou drahé nemovitosti. Kdyby tady někdo, přece v těch zájmech těch politiků by bylo, aby tohle je obrovský servis pro ty lidi. Že jim prostě by jim o třetinu klesly nemovitosti, protože prostě jako by klesly, protože by se stavilo prostě mnohonásobně víc, rychleji se nás, tak by tady prostě to bylo lepší. Jenže partnerem pro ty ministerstva nejsou města, ale jsou kraje, jako by krajský úřad. Ale to je pořád jako přenesená působnost státní zprávy většinou. Tam není moc samozprávy. My vlastně, proto ten vztah je tady hrozně divný, protože Česko má 14 krajů, Praha je jeden z nich, ale s Prahou se nebaví, protože je město, ale protože je taky kraj. A tím pádem oni potom ale říkají těm ministrům, hele, v těch krajích to je v pohodě, máme z úřadu jako zelenou, Praha se vsteká. A tím vzniká ten příběh Praha je divná, ale když se zeptáte jako Brna a Ostravy a Plzně, tak oni mají úplně stejný problém jako Praha. Ale to už prostě nikdo jako tomu ministrovi reálně jak neřekne. A když mi to my se to snažíme nějakou teď zprostředkovávat. My jsme prostě dali dohromady nějakou skupinu, říkáme tomu si týdl pracovně, my jsme se někde inspirovali v Anglii a tak. Ale snažíme se právě říkat, hele, tohle to přece, a to, není to jako náročný přenastavit, jo, Ale prostě je potřeba jenom, aby ty ministři věděli, nebo obecně ta vláda tušila, že tohle je opravdu jako, furt se hádáme o tom, jak velký podíl toho rozpočtového učení kdo má mít. Ale to, jako ten, to, co my říkáme především, ten koláč může být daleko větší a potom můžeme mít stejný díl. Nemusíme mít procenta, víc, můžeme mít stejný procenta, ale budeme prostě mít jako víc. A vy taky. Budete mít na, můžete, jako, chápem, že je potřeba z bohatších měst podporovat třeba periferie a infrastrukturu tam. OK. Jenom my na to jsme schopni vygenerovat úplně jiný peníze, pokud ten stát nás přestane zaklekávat, abych použil babišův termín. Což prostě se reálně děje. A chtěl jsem ještě jednu poznámku. To je jako částí státní zprávy. Prostě ty města neřídí ty, ty, ten primátor. Primátor Varšavy, primátor Bratislavy je proti tomu, co může pražský primátor, je diktátor. U nás ten primátor je takový, jakože je moderátor. Jo? Ale ten, ty, ty reální rozhodo nás... rozhodovací kompetence v Paříži jsou ale úplně na jiném levu, než reálně v Praze než reálně v Praze. Ten systém prostě je tak, tak, jako zablokovaný, že ty politiky to vychovává vlastně jako k brždění. A není tam, tam vlastně, když něco chcete, tak na to to volně mě stačí a pravděpodobně dostanete jako přes nebo z toho budete zoufalí, nebo na konci začnete, buď se přesunete na sociální sítě, nebo začnete krásně chlastat, nebo prostě to nejsou jako hezký konce. Ale každopádně do toho, jako tam, jako v tom kounálu je plno jako skvělých lidí, kteří se fakt snaží. Jenom to město prostě, jako nebo ten, ta společnost vlastně jenom vysaje, odhodí, ale zároveň ten jejich potenciál nevyužije. A to mě mrzí. A chtěl jsem tam, že jako, myslím, že ta druhá věc, která zase je objektivně na straně toho města, že prostě se musí trochu zjednodušit ta řídící struktura nebo ta exekutiva toho města. My máme fakt extrémně komplikovanou. My máme nejvíc politiků na počet obyvatel, jako třeba ve srovnání s těma středoevropskými městami. A tohle to je prostě potřeba trochu toto to město se musí, a to není nějaká nějaké jako totální revoluce. Nemusíme kvůli tomu měnit doby, to jak složitě volby, ale nějakou změnou zákonu můžeme trochu přenastavit řízení toho města, jenom možná vyčištěním kompetencí a v něče koncentraci, abychom tohle jako nakopli na straně tý, tý, těch volených politiků, té samozprávy. Kdy to jsou dvě takové jako věci, když do sebe zapadnou, tak, tak uh, myslím, že pojedeme no. daleko rychleji. A mluvám Protože... se na další. za doští. Ne, expoze, ale... Ne, tady většinou skáčou lidem do řeči a mluvím <laughs> dlouho já, Tak, tak že, pardon. Zase to někdo udělal jiný než já. <laughs> ale, ale mě jako že, že s těma primátorama... My jsme jako že, město Praha, kde žádný primátor za posledních 30 let se nedokázal zbavit kradoucích taxikářů. To, to, to bylo, a to byla věc, která mě fakt jako začala bytostně zajímat, jak je to do prdele možný. Teď přece jsem primátor... A teď jako řeknu, ty vole, kradou tady taxikáři, okamžitě tady na ně naběhněte a všechny je prostě jako pozbíř, jako usvědčte je z toho, že kradou, že nebude tak těžký, stačí si tam sednout a někam se nechat odvístat a je to. A druhá věc je jako, že, tak jako tady je nějaký policejní že ho, ředitel pro Prahu nebo něco, tak jako primátor půjdu za policejním ředitelem a řeknu mu, hej, ty vole, kradou tady, tak vyřeš to. Nebo řeknu předsedovi vlády a příští týden nebudeš, jako, nebo něco takového prostě. A to se tady za 30 let nikomu nepovedlo. A Pavel Bem jezdil s nalepeným knírkem v taxikách a předstíral, že něco dělá. Prostě a, zničil to až Uber v zásadě, že jo, podle mě. To je no, jako, kdyby, kdyby, nebyl Uber a tyhle ty věci, tak tady kradou dál a teďka, jelikož každý radši jezdí Uberem, tak musí trošku snížit ceny. Jako prostě já to jako nechápu, jak je to vlastně možné. Já jsem v pátru říkám, kde je ta korupce? Jako, Jenom. Kde je korupce v případě taxikáře, co sedí na pařížský a účtuje si prostě liter na kilometr? Jako, jako kdo ho chrání? Jo? To jsem říkal. Já jenom jsem, ono to zní hrozně, ale já jsem přesvědčený o tom, že já bych prostě se vůbec nebál toho, těm politikům dát ten volant jo? komunální, protože oni ho dneska objektivně ve srovnání s těma městama okolo prostě fakt nemají. A tady se vždycky jako vede se hádka o tom, do jakého auta, kdo do toho auta nastoupí a jakým způsobem vyberem koho tam nastoupí a jakou kapotu, ale to, že to jako nemá, že to je jako Google, bůl, bez počítače, to, prostě jako není vidět. Jo? A to mě prostě, a teď, když já říkám, dejte jim kompetence, tak někdo říká, no to je nebezpečné, někdo je musí hlídat. Já nevím, já si myslím, že ne, já prostě myslím, že když to jako, že se mu má dát kompetence, já se mu dát jako možnost ty věci rozhodovat s nás, a OK, když to podělá, tak mu to jako voliči spočítají, to je fair ale má mít prostě jako šanci za ty čtyři roky něco udělat. No ono vlastně jako podělat, ono tady toho moc podělat už nejde, že jo. Jako, Já si to taky jako právě říct, myslím, jako, že, protože že to tedy, vlastně... ještě to je tak, že když to někdo chce jako, když to někdo chce ten systém ohejbat, tak to stejně dělá a dělá si tam svůj biznis a neřeší to naopak, tom, tady v tomhle tom netransparentním prostředí vznikají větší prasárny než, než tom jako v tom no. jednoduchém. No. Ale lidi, kteří s tím něco faktě dělat, a to si trofám, že jako velká v tak ty prostě nemají vlastně šanci v tom vůbec prostě dostanou jako levej, pravej hák, třetí vozeď a, a, to je jako, a myslím, že to fakt je špatně, protože mi ještě to je další rovina. My jak máme v Praze 1300 volených politiků, to je strašný maso. vlastně. kdy chcete, a vždycky říkám, vyměňte politiky. Já nevím, já jako bych nechtěl, já, kdyby mě někdo šel opávat koupelnu, tak já chci radši jako dobrýho řemeslníka, co udělal už 200 koupelen, a ne někoho, kdo přišel z učňáku, že mi to jako. Já, to je jako řemeslo, který je fakt těžký. Fakt je těžký. A kde chcem brát každý 4 roky 1300 nových, zkušených erudovaných, inteligentních, vtipných, krásných lidí, který prostě půjdou a zachrání si. To přece je úplně jako. Když mají mandát na čtyři roky a prosadit tady změnu územního plánu v jedné ulici je 8? No jasně, no právě. No a že ty, ale to jsou často lidi, kteří jsou prostě schopní. Já nevím, tak je to je, kdybyste šel do restaurace, byl tam špičkový kuchař a vy jste dal jenom před krem a pak už já, ho vyhodil. Já jako říkám, že ještě navíc, jak se mu říká, že politici berou moc peněz, já bych jim dal klidně pětkrát víc. No, já, jako, nevíc, že, nevíc, jako, že, to třeba, že jo, já jako jsem v soukromém sektoru a prostě za ty peníze, co bych bral jako v politice, bych ani nehrál. A to jako myslím za prezidentský plat. Jako já prostě, jako prezident bere 100 litrů nebo něco takového, to prostě, to prostě jako, no to bere ale s nějakýma náhradama a nevím můžeme. s tím. Ale jako, já s tím, já s tím, tím taky souhlasím. Jakože jako prostě način. 300 litrů pro nějakého to manažera nejsou žádný peníze. Jako, a to, to má ještě bonusy a, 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 a nějaký podíly na zisku a tak, že jo. Takže prostě... Uh, dneska jako se tvářit, že tady někdo bude řídit město s rozpočtem prostě několik miliard a bude za to brát 80 tisíc a že jako by měl být vděčný, to je prostě úplně absurdní. Že? A to, to se tak. pak není divit, že krade. Že? Jako čemu? Ano, je to tak, A druhá věc je teda, zakončil bych to naše tady povídání, protože už, už přetahujeme trochu. Tak, tady bych to zakončil tady v holoubko v číslo popisné 96, žádost 17.3.96 místní šetření 20. 3. 96, stavební poloní 21.3., to znamená, kolik to je za 4 dní, kolaudace 1. 1. 97, to znamená za 7 měsíců, ne, jo, ne, vůbec, 10, De, 9. 9, 9. No a, no, a povolení k obývání téhož první 97, dům stojí dodnes, jenom my jsme ho zprasili. A... Prostě, Vy jste nemovit motivační řečník. V roce 1997 byl mnohem hezčí než o 120 let později. Takže asi tak, no. To je prostě ilustrace jako toho, kamus... Kam, a za to máme všechno mnohem snažší, lepší počítače, bagry, jeřáby, elektriku, což tenkrát možná ani neměli v, v, v Holoubkově. To je prostě... Když ale já myslím, že když čím víc o tom budeme mluvit, že to není zase tak, jak dot, na tady ty časy se nedostaneme, ale že, že jsme schopni se posunout významně dál, ať už kvalitou nebo i tím časem. Akorát myslím, že se nesmíme bát, ne, nesmíme, musíme se přestat snažit zase vymýšlet třetí českou cestu a vymýšlet kolo, který, prostě, který jezdí všude kolem. My jsme nějaký skanzen, tak jako indiánská rezervace v té Evropě trochu. Jo. A myslím si, že když no. jako, tady ten svůj hrdopik no. zahodíme a jenom si něco přeložíme z těch ostatních, nebo se podíváme, jak to funguje okolo a především to, abych se to vůbec nebál. Ne, mě spíš fascinuje, že jsme jedna z nejlepších ekonomik jako vlastně v Evropě i na světě. jsme jako dobrý. A že jsme dobrý navzdory tomuhle tomu. Jako, jako to je na tom to úplně... My bychom byli tak strašně mega dobrý, kdyby tady tohle to nebylo. Jako prostě to je na tom to úplně nej nejšílenější, Jakože tady prostě... No, je to tak? Prostě, no. Je to tak? No, každopádně tak děkuju. Já uh, taky uh, Doufám, že vám to líbilo. A někdy příště třeba. Mě to moc bavilo. Děkuju za pozvání. Musíme se pohárat někdy, dneska to nevyšlo. A vám taky naschranou a sledujte nás dál.